Zdravíčko kamarádi, tak jsme zase tady a tentokrát s hostem, který byl dlouhé měsíce tím nejposlouchanějším v naší historii podcastu. A tím je náš kamarád a expert na vyjednávání Martin Konečný. A protože se s Martinem docela dobře známe, tak to byla opravdová radost natáčet tohle ten pokec. Ještě před začátkem natáčení jsme ho poprosili, zda bychom nemohli tento díl pojmout co nejvíc prakticky, abyste si vy, naši diváci a posluchači, mohli z rozhovoru odnést praktické techniky vyjednávání do každodenního života. A tak Martin nám poradil, že jak bychom si měli vyjednat vyšší plat s Lavinem, jak si vyjednat vyšší slevu při nákupu vozidla během čipové krize a kdy je vhodné do vyjednávání zapojit kompromis a jestli vůbec něco takového jako kompromis ve vyjednávání existuje. Martin si právě na tohle téma udělal moc zajímavý výzkum a prezentoval nám v průběhu podcastu jeho výsledky. No a aby toho nebylo málo, tak v druhé polovině rozhovoru jsme se pustili do něčeho, čemu se říká situační rodičovství. Tedy jak vyjednávat s dětmi a kdy tohle vyjednávání máme používat, kdy to hraničí s manipulací a jak se tý manipulace vyhnout. Prostě hrozně moc zajímavý pokec, který vás bude určitě bavit. Jinak pro vás máme ještě jednu velkou novinku s bráchou. Po těch investičních speciálech, který jsme natočili, se roztrhl obrovský pytel z dotazy, který jste nám psali na sociální sítě. My samozřejmě jsme za to moc rádi, ale zároveň se musíme omluvit, protože jsme na spoustu z nich nestihli ještě odpovědět. Bylo jich opravdu stovky, možná tisíce. A protože se ale tématu chceme dlouhodobě věnovat a říkali jsme si, že prostě těch pár epizod ročně zvládneme natočit, přibrali jsme do podcastu nového partnera a tím je společnost XTB. XTB provozuje investiční aplikaci, přes kterou si můžete nakoupit nejrůznější akcie, ETFka nebo třeba kryptoměny. Adam tam má u nich založený účet už asi 10 let, já jsem koukal, že trvá něco míň, ale tuhletu jejich aplikaci používáme, protože nám prostě nesmírně vyhovuje. Takže když nám napsali s tím, jestli bychom nechtěli začít spolupracovat, tak jsme neváhali ani minutu. Hlavní výhodou pro mě je, že XTB má v Česku asi 15 let pobočku na stejné adrese a dokonce mají i českou podporu, což je pro mě podobná míra bezpečnosti, jak kdybych si řešil investice tam někde v bance. Akorát já do té banky nerad chodím a chci to mít všechno zabalené v hezké aplikaci. My vám samozřejmě o této spolupráci řekneme časem víc. Chystáme totiž natočit další investiční speciály, takže pokud vás bavili, máte se rozhodně na co těšit. Chtěli jsme vám to teď jenom říct, protože nám často píšete podobné dotazy a my když na ně odpovídáme, tak chceme u toho být co nejvíc transparentní. My tu spolupráci rozhodně nebudeme tajit, ale naopak ji využijeme k investiční edukaci v praxi. Takže díky XTB za podporu ještě jednou, moc si toho vážíme. A jinak samozřejmě zůstává to, že hlavním partnerem našeho podcastu je naše značka přírodních vitaminů Aroha. Prodáváme jenom ty skutečně funkční a kvalitní doplňky stravy, které sami užíváme. Jsme teďka jenom trochu na štíru se zásobama, ale pokud vám chybí vitamín C, B12, D3, krill oil, ginkgo anebo třeba magnézium, tak koukněte na náš web, třeba tam něco najdete. A chystáme také nové produkty, takže nás sledujte na sociálních sítích. Myslím, že tam jsme jako aroha.cz. Jo, takže broukaz.cz a aroha.cz, to si pamatujte. Tak a to by bylo od nás už všechno. Lavine, zapni to. Ne, nezapnu. Zapni to. Ne, já se nebudu jednávat. Jak prd... Ahoj kamarádi, tak jsme po další odmlce tady a tentokrát do našeho studia zavítal opět Martin Konečný, expert na vyjednávání a náš kamarád. Ahoj Martin a díky, že jsi dorazil. A hezký večer nebo příjemné odpoledne. Příjemný, zdravím. Kdekoliv zrovna jste v jakoukoliv chvíli. No. Martin tady byl, asi jsme říkali, že to je tak 2 roky, ne? Naposled. No v podstatě. Jako téměř přesně. No. Tenkrát byl tak jako ještě ze začátku relativně, nebo já nevím, kolikátá to byla epizoda. Něco přes 30. Něco přes 37. A tenkrát to mělo jako hrozně moc reakcí a poslechů. A
a jednu komentářů dobu, a tak dál. Takže jako jednu dobu to byl nejposlouchanější podcast a to jsme tady měli Kazmu, takže nás to jako hrozně překvapilo, že vůbec na to jako lidi reagovali. Ale nebylo to takový to, jako, že by... Cerám, <ty. laughs> že by to jako vystřelilo hned na těch, já nevím, pár desítek tisíc jako zhlédnutí nebo poslechů, ale bylo to taky jako postupný, víš, že se jako lidi asi mezi sebou jako posílali, že je to bavilo. Jasně. Nebo mají tam byly dobrý témata, třeba jak se vyjednat vyšší plát, jo. Nebo jak vyjednávat s partnerem, prostě dobrý podcast. Jasně. No. Ten se povedl, no. Takže jsme rádi, že jsi dorazil znova. Já jsem taky rád, díky za pozvání. Co se za ty dva roky změnilo? Máš něco novýho? Jak se vyjednává v covidu? Ale, to je zajímavý téma, protože to se řešilo vlastně. Hodně třeba klienti říkali, jestli jsou nějaký specifika v onlineu, protože hodně jako věcí přešlo vlastně do onlineu i vyjednávání. A samozřejmě, jako, že lidi taky řešili, jako jestli v covidu je to jiný. Myslím, že to bylo hodně ustát ten první tlak, když ten biznis začal padat dolů, tak co se samozřejmě týkalo i mě, tak jako byla tendence některých lidí třeba rozvolňovat ceny nebo jo, začít dávat věci zadarmo. Nebo, jo, a jako jedno z těch doporučení bylo vlastně, když to řeknu teď trochu vulgárně, jako neposrat se z toho. Jo, samozřejmě každá firma má jiný třeba cashflow a tak dál. Byli lidi, co měli nainvestováno, že jo, v biznisech, který třeba měli to rozložený, ale když má člověk restauraci, hotel a klub a padnou ti všechny tři, no, tak to není, to je hodně jako nepříjemná situace. Takže těžko to paušalizovat, ale bylo to takový vlastně, že jako bejt opatrnej, protože vlastně co se týče pricingu, tak jakmile tu cenu dostaneš jako třeba dolů, tak ji pak velmi obtížně vracíš zpátky. Mm-hmm. No, samozřejmě každá firma má různě silný cashflow, že tak dál, někdo si mohl dovolit prostě počkat, až to přejde, někdo si to úplně jako dovolit nemohl. Aha. V něčem to čistilo taky trh, takže v něčem to může mít jako žádoucí účinky. Samozřejmě, když seš ten, kdo je vyčištěný díky tomu, tak nemusí být. Někdo se přeorientoval na něco úplně jiného, byla to šance vlastně začít třeba o tom přemýšlet, o tom biznisu jinak. Ale za mě se nic z hlediska vyjednávání úplně zásadně nezměnilo. Možná zajímavý efekt je, že myslím, že ta doba dobře otestovala vztahy. Jo, že já třeba rád dělám vztahový biznis. Já mám rád biznis založený na dobrých, kvalitních vztazích. Mm-hmm. Jsou i klienti, s kterými radši nedělám, než jako... No, a tyhle lidi vás za krize podrží. Jo. Fakt se jako stávalo běžně, že když mi klienti rušili třeba nějaký tréninky, protože lidi byli pozitivní, nebo ta firma to zavřela, tak říkali, jo, nechcete něco na ten rok předfakturovat, jo, ať máte cash flow, prostě když jsme vám to teď všechno zrušili. Mm. Že ty lidi by mohli přemýšlet stylem, tak on má teď málo práce, pojďme na něj zatlačit, třeba teď bude ochotnější jako vyjednávat o cenách. Vlastně opačný efekt. Jo. Ty lidi říkali, jako, chcete pomoct, můžeme vás nějak jako podržet. Podobně to bylo, jo, že třeba mám oblíbený restaurace, kde bylo možné třeba předplatit si něco dopředu, tak jsem taky jako poslal peníze dopředu. Hmm. Nikdy nevíš, oni zkrachují, už to zpátky nedostaneš. Jo, ale protože ty místa mám rád, tak jsem je jako podpořil, dávám větší dýško. Teď, jak jsem tenkrát, jsme říkali, jak vyjednávat o slevě, tak teď paradoxně třeba v hospodách, v restauracích dáme dvojnásobný dýško, protože prostě ty lidi byli v prdeli. Jo. Takže někde to vzbudilo solidaritu, přestože paradoxně to byla dobrá šance přitvrdit. Zároveň, že bylo by to divný, jako, jo, že zneužíváš té krize, ale myslím si, že byly biznesy, které toho třeba využili. A samozřejmě byli, no. Žraloci, jako některý se určitě jako toho nebáli, že ty na tom mají postavený třeba biznis. Třeba pronájem, jak to bylo, té haly pro covid. Jako, to bylo dobrý, ne? To zahučilo kolik, 20 míčů, ne? To bylo za 100 míčů, ne? Já myslím, že 400, ne? Tak já nevím. To bylo v Letňany, ne? No. Tam to lítalo, jako to bylo. Ty se s tím úplně jako nemazali to. S nějakou charitou. To vůbec, jak to bylo ne. Možná fajn tomu státu pomoct. Ale teď jsem, pardon, že do toho skáču, ale zrovna tady na to jsem teď četl nějakou zprávu v médiích, že chtěli, nějaký ten policajt, co to vyšetřoval, chtěl obvinit toho Primulu, co byl tenkrát ministr zdravotnictví, a že nějaký ten, já nevím, jeho nadřízený nebo ten státní zástupce, že mu to schodil ze stolu. No. Jako. Ale že ho chtěl obvinit právě kvůli tomu, že O2 nabízel O2 arénu zadarmo, jasný. Což je ekvivalentní a oni zase tvrdili, že není, víš co, kde je pravda. Ale evidentně tam se toho rozkradlo jako miliardy. Jako. Některý lidi to využili tak. Šikovně v úzovkách.
Tak já jsem si taky, že jo, já nevím, v masáži jsem si takhle nakoupil vouchery snad na rok dopředu. Jako. Ty ono vidíš. Takže já jsem potom chodil, asi jsem celou domů neplatil, až mi to bylo blbý, říkám si, ty já už tam chodím jako fakt půl roku v kuse, ani jenom jsem neplatil. Jsem tu víc než doma. Já se snažím teďka dávat víc, no, všude, kde to, takže... Podobně jako přístup, ale jako chápu i lidi, kteří by k tomu jako přistoupili, takže teďka ten člověk je třeba na kolenou a že mu můžu jako ještě do něj si párkrát kopnout. Stával? Nebo máš pocit, že se to stávalo někde jinde? Hele, já tu zkušenost nemám, nebo jako nezaregistroval jsem to, mám spíš pozitivní nebo minimálně z toho mýho okolí, ale myslím si, že opravdu ta krize otestovala, kdo v tom biznisu jako má dobrý vztahy a průběžně o ně pečuje a je to stejně třeba v těch interních vyjednáváních se zaměstnancema. Jo, prostě pokud kveruluješ, pokud jsi nepříjemný, ty vyjednávání s tebou jsou tvrdý, třeba o těch platek, že a tak dál, tak pokud potřebuji jako propustit z firmy polovinu lidí, no tak jasně, že tam, kde ty vztahy nebyly dobře nastavený, tak tyhle lidi šli prostě první. Že? No, takže jako, že a to je přesně ono, i s nějakýma dodavatelema prostě bych měl pečovat o vztahy, protože nikdy nevíš, kdy z toho dodavatele se stane klíčový dodavatel, že? Tak to znova COVID ukázal, když jsi závislý na čipech, teda teď, jo, nebo na nějakém zdroji a prostě toho dodavatele jako nemáš s ním dobrý se. A teď neříkám, že je ta čínská ambasáda, že je dobrý budovat dobrý vztahy s Čínou, možná je to otázka, jak je budovat, tak aby byly reciproční a ekvivalentně silný, vyvážený a ne se podvolovat a podbízet a podlejzat. Jo, ale takže může se ti ale stát, že prostě jsi závislej na něčem a v tu chvíli prostě, pokud si jako tvrdě vyjednával s tím dodavatelem v té době předtím, tak proč by on teď na tebe měl brát extra ohledy? Jako? Ale taky je potřeba říct, že jako přesně říkáš, spousta těch subjektů na těch trzích hrajou takovou, jako řekněme, částečně krátkou hru a málo kdo hraje tu dlouhou, který prostě to založí na těch dobrých vztazích, na tom, aby to fungovalo třeba 30 let, ale spousta jich je prostě založená, hele, potřebujeme tady koupit tohle okamžitě a to je poslední transakce, kterou se spolu pravděpodobně děláme. No. Hele, bylo to vidět v tom restauračním biznise a to tak je, prostě, že jo, ty podniky, které jsou typicky založeny na turistech a rejžujou to, tak když přijde krize, no, tak ty český lidi, proč by tě podpořili? Jako, já radši ty prachy dám a objednám si ten oběd v té restauraci, kam chodím. Ten člověk žije v té komunitě, nerejžuje za každou cenu, prostě když se mu daří, tak tam samozřejmě rád si objednám jídlo a podpořím ty lidi, i když bych si mohl třeba levnic uvařit doma prostě. Narážíš na ty podniky, co jsou na Staromáku. Třeba, no. Jak mají tu Plzeň za 200 pár, já nemusím. No. A tak je to 10 euro, ne? Přesně. Jako když jdeš do Belgie někam do Bruž na náměstí, tak tam taky dáš 10 euro. Ne, nebo víc, no. Ale je to... Když na dovolenou na Staromák, já si pivko. Tak my jsme nikam jinam nemohli, že jo? Na tu dovolenou. Já jsem byl hrozně rád, že to stojí těch 10 eček, aspoň jsem měl jako pocit, že jsem někde jako v zahraničí, víš. Ten byl dobrý. Tohle, já jsem v rámci přípravy poslouchal rozhovor v jiném podcastu, byl tam jakýsi pan Pařík a za A mi byl hrozně nesympatický, protože ke všemu jako přistupoval, jak kdyby to byla hra a za druhý jsem se z toho rozhovoru jako nedozvěděl nic moc konkrétního a já si pamatuju, že my spolu jsme natáčeli v té 37. epizodě, že jsme se tam říkali, jak třeba vyjednávat o platu, nebo jak vyjednávat o ceně auta, nebo jak vyjednávat o svatbě. A říkal jsem si, že v rámci tohohle rozhovoru, než abychom jako, já nevím, někoho nějak jako komentovali, tak spíš, že bychom tam dali pro ty naše posluchače a diváky něco konkrétního, nějaký jako konkrétní tip, co si z tohohle rozhovoru pak jako můžou odníst. Nevím, jestli to musíme dělat teďka nutně, ale v rámci tohohle naší jako diskuze by bylo fajn, kdyby tam třeba dva, tři jako konkrétnější typy jako zazněly. Hele, jo, já vnímám, on se objevil někde tady před dvouma rokama a to je vlastně, to šlo hodně ruku v ruce s tou knihou Nikdy nedělej kompromis od Chryse Vose, čeho se o ní nějak myslím minule bavili. Jo, ty jsi říkal, že se ti líbila. Za mě třeba ty dva roky, co teď byly, tak třeba bylo člověk měl víc volnější ruce, že do té práce bylo prostě míň, tak jsem aspoň doladil nějaký věci, protože já si sbírám nějaký data, já mám rád, když ty věci jsou evidence-based a v rámci toho výzkumu se ukazuje, že třeba jako za mě neplatí to nikdy nedělej kompromis.
jsou situace, kdy kompromis nedává smysl, kdy opravdu je to lose-lose, kdy tratí obě strany. Pardon, já to jenom skočím, to je jedna z těch věcí, co mě vlastně na tom rozhovoru zaujalo, no. Že ten člověk jako říkal, že neexistuje nic jako win-win situace. Jasný. Ve vyjednávání. No. Že jeden z nich by měl vždycky prohrát. A mi to přišlo, jak kdyby, já nevím, koukal na to, jak kdyby to měla být všechno válka. Jasný. Hele, jo, jako... Že jo, k vyjednávání může mít každý jako různý přístup, že jo, každý máme různý názory, jiné zkušenosti. Tady si myslím, že on má jako spoustu zkušeností z toho biznisu, ze kterého přišel. V některých věcech já nesouhlasím s těma věcma, mám jiný názor na ty věci, tak názory může mít každý svoje, ale pak jsou věci, které si myslím, že se dají jako vědecky nebo výzkumně prokázat. Mm-hmm. Za mě třeba ta knížka od Chrise Voce, a to je vlastně, on zastupuje tady tu vlnu těch FBI vyjednavačů, teď je to takový jako populární, právě to hodně spopularizovala tato knížka. Za mě je to buď blbej překlad, protože ono se to v angličtině jmenuje Never Split the Difference, myslím, což za mě není jako překlad Nikdy nedělí kompromis. To spíš tomu rozumím, jako, že jako nerozděluj rozdíl, jo, což je za mě přesně, že, nebo já si to spíš překládám, že rozdíly by nás neměly jako rozdělovat. To zná, že pokud každý vnímáme tu situaci jinak, ještě neznamená, že se jako nemůžeme dohodnout. Ale... Já to teda čet a mám z toho, z té knížky takový pocit, že to bylo jako možná myšleno v tom smyslu jako never split the difference, jako prostě každý si vyjedná nějaký to svoje a pak tam třeba zbyde, například vyjednává se, nevím, jak si někdo rozdělí, já nevím, hračky, jo, rozdělí si ty, co každý chce nejvíc, tak si to tak nějak vyberou, zbyde tam, budou tam tři hračky nebo čtyři a on říká never split the difference, prostě neverte ty čtyři, co zbývají, tak nerozdělte si je na půl, prostě jak kdo chce, ale prostě nevím, jako, jasný. Ta knížka jako za mě super. No počkej, pro mě, a jak to teda mám jako rozdělit, když tam zbývají ty čtyři? No, on říká never split the difference, že jako, jo, nerozděluj to na půl, jenom prostě, aby si to rozdělil, že jo. Aha. Jo, a tohle je vlastně třeba v tom výzkumu, to bylo více položkový vyjednávání, tak jsou takový tři typy položek. A to je, jak jsem, nebo já vždycky říkám, a to je v té přednášce, co mám pro VŠE, jak být silný ve vyjednávání na YouTube, je to vlastně volně k zhlédnutí, tak tam říkám, že ve vyjednávání je matematický, ekonomický a psychologický přístup. Matematický, to je ten film Čistá duše, jo, kde opravdu ty věci se dají matematicky vyjádřit, spočítat. Tam existuje win-win, tam existuje, prostě matematicky se dá najít, kde ta hodnota je stejná pro tebe i pro mě. Mm-hmm. No. Pak je ten ekonomický přístup, to je třeba to, jak drahé zdarma, Dan Ariely, Behaviorální ekonomie, co se zase jmenuje predictable irrational, že lidi predikovatelně jednají iracionálně vlastně. A třetí je ten psychologický, že i tam, kde paradoxně jsou ty dohody možný, tak lidi se nedohodnou. Jo. Tak to je třeba mediace, teď jsem třeba během covidu, to bylo taky zajímavý, že jak se hodně měnily pravidla, lidi šli do onlineu, ty týmy začaly fungovat jinak, tak někde vyplavaly různý jako konflikty, nebo se vyostřili i v rodinách. Jo. Některý jako rodiny covid semknul, že tam, kde se ty lidi nevídali, tak najednou se díky bohu začali znova vídat velmi intenzivně. A paradoxně v některých vztazích to, že se ty lidi začali vídat velmi intenzivně, že byli spolu každý den s těma dětma na malým třeba prostředí, každý potřeboval pracovat něco, tak se to vlastně vyostřilo a ty vztahy se díky tomu jako zase urychlili v tom rozpadu. No, takže a to stejné se dělo v těch firmách, že některý vlastně to rozvolnilo, že ten online pomohl a u některých to vedlo k tomu, takže jsem medioval online, to bylo poprvé, to bylo takový specifický, protože mediace se typicky dělá osobně, to bylo zajímavý experiment, jestli to bude fungovat. Fungovalo to. Jo. Samozřejmě s nějakýma omezeníma, ale říkal jsem si to mediovat online, to vlastně jsem nikdy nedělal. A jo, jako šlo to. Mělo to svý úskalí, protože ty lidi tam nejsou osobně, nevidějí se. Ty výměny můžou být pak tvrdší, protože když nesedím proti tobě jakhle fyzicky a jsem ve svém prostředí a vidím tě jenom přes obrazovku, tak si pak třeba dovolím být ostřejší v těch výměnách. Ale... Tak o tom je Twitter, že jo? Jo, no jako vůbec ty komunikace, ale to je pak ta role toho mediátora, tohle jako buď nastavit nějaký pravidla, nebo to mírnit. Zpátky k tomu, a tam jsou tři položky vlastně. Jedny jsou takzvaný prioritní, to znamená, že to, co je důležitý pro tebe, nemusí být stejně důležitý pro mě. Jo, řeknu příklad, kamarád teď finišoval barák a byly tam nějaký problémy, protože tam potřeboval dostavit nějakou opěrnou zeď. Sousedka vystrašená, že jí to tam spadne, barák se jí urve v svách, tak potřebuje rychle bagr. Byl jsem s ním na dovolený a fakt jsem slyšel, jak tam řeší prostě z té dovolený, že potřebuje rychle bagr. A nikdo ho neměl, léto, všude se stavilo. A větu, kdy on říkal, helte, já na to fakt spěchám. Chápu, že to nemusí být za standardní cenu. Samozřejmě nezneužijte toho, že tím, že na to spěchám, jsem ochotný klidně zaplatit víc, tak zas ať to není jako extrémně drahý. Ale pro něj v tu chvíli ten čas
byl prioritnější, aby to bylo rychle vyřešené, tak byl klidně ochotný zaplatit třeba i dvojnásobnou, trojnásobnou cenu. Hmm. Opačně, když bych nespěchal a čas by pro mě nebyl klíčový, tak bych třeba vyjednával, jestli ten bagr opravdu musí stát tolik. A řešil bych, jestli někde nemůžu sehnat jiný bagr levněji. Co? Takže a takhle to v životě chodí, jo? Že to, co je někdy důležitý pro mě, nemusí být a priori jako stejně důležitý pro mě. Tady není dobrý dělat kompromis, tady je dobrý právě být tvrdý a jít po té své prioritě. A spíš umět dobře, a to se ukázalo v tom výzkumu, že a to potvrzuje to, že ty otázky jsou velmi silný a efektivní nástroj. Pokud mě se dobře a rychle podaří rozkrýt, co je důležitý pro tebe, tak můžu pak třeba líp nastavit tu strategii. A tady se ukazuje a třetí typ, nebo druhý typ tý položek jsou takzvané distributivní položky, které jsou stejně důležitý pro mě jako pro tebe. Takže pokud tam máme stejnou váhu, tak se nevytrácí hodnota a tam ten kompromis smysl dává. To je jediný vlastně situace, kde kompromis dává smysl, protože je to takzvaně jako win-win. Pak jsou položky, které máme oba společný a to, co bylo zajímavé, že opravdu až třeba 10% vůbec neodhalí, že to je téma, který chceme společně. Proč myslíte, nebo napadá vás třeba, proč lidi nebo paradoxně neodhalí jako něco, co mají společného? Protože se neptají, ne? Neptají se. A dělej si, třeba když to lidi obcházím, tak už v přípravě oni říkají, je to jasný, oni to mají opačně tady. To jsem chtěl říct, že jako mají přesně tak. Super, jo, přesně, jako dělej si domněnky, takže pak už třeba zvlášť, když ty seš extra kooperativní a já taky, tak já ti výjdu vstříc v domnění, že ti vycházím vstříc, ty zmatenej, protože máš pocit, že to máme opačně, tak vlastně si říkáš, aha, tak on mi jako vyšel tady vstříc, tak já mu výjdu jaký vstříc a dohodnou se na variantě, která paradoxně není výhodná ani pro jedno. Což je, jako když se na to podíváš, tak to je jako šílený. Když si vezme, že třeba máš firmu o 3000 zaměstnancích a to, co se tam ještě ukazuje, že ty win-win dohody jsou schopni nebo vytěžit celou tu hodnotu z toho vyjednávání umí jenom 25%. To znamená 75% lidí jako není schopný dosáhnout optimální dohody nebo win-win řešení. No. Když máš firmu o 3000 zaměstnancích, což je nějaká velká banka nebo výrobní, a klíčoví lidi ve vedení nebo na projektech, nebo ty manažeři, jako 75% z nich se neumí dohodnout na optimální jako variantě, tak ta firma bude bita. Jo, hezký příklad Sony versus Apple, vlastně kde Sony, když vytlačil iPod Walkmana, Walkman od nějakého 79. do nějakého 91. 3. držel jako prim. Všichni měli Walkmana, že pamatujem si to, tuška, že přetáčení kazet. Přišel iPod, v zase během několika let jako vymazal Walkmana z trhu a Sony tenkrát chtělo launchovat Kinect, jako vlastně produkt, který by konkuroval iPodu. Po třech letech při nějakém brutálním budžetu se jim to nepodařilo. Vyhodili japonského CEO, nabrali novýho manažera, z Procter & Gamble, je to kazuistika z collaboration knížky, kdy jeden taky autor dělal výzkum v HPčku a zmiňuje tam tenhle příklad. A on vlastně říká, že to, proč oni se nedohodli, že tam bylo nějakých 5 oddělení, které mezi sebou byly velmi kompetitivní. A proto ten produkt vlastně jako nakonec nevykopli. Oni znovu tomu dali nějaký čas, znovu vlastně to vykopli na trh, tento strhal a oni to pohřbili. A pohřebiště pro projektů, produktů, že, služeb, jak to měl třeba i Gmail, když měli takovou tu síť, chtěli... Google Plus? No, něco takového tam měli, jo. A prostě každá firma má nějaký pohřebiště jako projektů, že, produktů. No, ale ukázalo se, nebo on tam píše, že ta analýza ukazovala, že ten kompetitivní styl, který přispěl třeba při vývoji PlayStationu a Walkmana, tak tady nezafungoval a vlastně to bylo kontraproduktivní. A ten výzkum opravdu ukazuje ten můj, že je dobrý být kompetitivní nebo tvrdý v položkách, který máme prioritní. To znamená, neměl bych ti ustupovat v tom, co je klíčový pro mě. Protože pro mě to má větší hodnotu a matematicky, pokud uděláme ústupek, tak ty nikdy nezískáš hodnotu tím ústupkem, jako já ztratím. Takže kdyby jsme byli jedna firma, tak vlastně tady tratíme. Jo, a to se tam hrozně hezky jako ukazovalo. Takže kompromis dává smysl, ale jenom v distributivních položkách, v těch jiných ne, znamená matematicky. Win-win je možný, jenom často lidi nedosahujou. Jo, zase prakticky zažil jsem firmu, kde se opravdu jako dva manažeři interní nemohli dohodnout na něčem. Dopadlo to až tak, že jeden po půl roce musel jako odejít prostě, nebo byl odejít, už nevím přesně, jo, ale na ně bylo navázaných třeba 10-15 externích lidí v oblasti IT, kdy ten projekt stojí, ale ty stejně musíš platit, aby zvoně nepřišel, když každý z těch lidí stojí třeba 150 tisíc víc někdy, že jo, jsou dodávaný externě a tak dál, tak každý měsíc ztratíš třeba na 10 lidech prostě tratíš 2 miliony, za 6 měsíců je to 12 milionů. Pokud tvoje konkurence těchto 12 milionů umí investovat do vývoje, do platů, do lidí, tak tě za chvíli
tahle firma vytlačí z trhu, protože umí výrazně líp, díky tomu internímu efektivnějšímu vyjednávání, umí výrazně líp zacházet se zdrojema. Hmm. To pro mě bylo vlastně zajímavé. A jak jsem říkal, třeba i to, on právě, Radim Pařík, jo. Má to sem Radim, proto Radim, nevím, co takový. To je za chytrý. Možná by mohl taky pařit, když je Pařík, ale on je introvert, myslím, říká o sobě. Tak pak tyhle moc nepaře introvert. Že argumenty nefungují. Já jsem vlastně ještě třeba před 2 rokama bych výrazně jako tlačil otázky a to furt platí. Jo? Prostě kdo se líp ptá, efektivněji a dřív ptá, tak dřív vlastně zjistí ty informace a já s nima pak můžu strategičtěji zacházet. Samozřejmě neměl bych s tím, zvlášť tam, kde mi záleží na vztazích, zvlášť v interní firmě, bych s tím neměl manipulovat. To, že mám nějakou informaci dřív, tak bych ji neměl zneužít. Ale už to, že ti vyjdu vstříc, tak na tebe to působí, že ti vlastně vycházím vstříc a ty recipročně, nebo to se tam ukazuje, protože já vždycky ty lidi natáčím, analyzujem to, tak jsou pak ochotnější ti vycházet vstříc někde jinde. Přestože já ti vlastně vstříc nevycházím, protože v těch společných položkách to chceme oba. Pokud já to ale díky otázkám zjistím dřív, tak s tím můžu líp zacházet. A pak vlastně se ukazuje, když je těch položek víc a většina vyjednávání, zvlášť třeba ve firmách i v životě, nejsou jenom o jedné ceně, nebo jo, a je to většinou více položkový. Tak tyhle lidi vlastně, když dobře umějí odargumentovat třeba proč chci tohle v souvislosti s tímhle, tak typicky jako přebijou tu druhou stranu, převáží v těch bodech. Takže oni třeba mají řešení, které vytěží tu hodnotu celou, ale já mám třeba o 30% bodů víc než ty. Jo, a přitom ty odcházíš spokojený, já taky. No, takže... Promiň, ještě do toho skáču, jenom když se ještě vrátím. Ty jsi vlastně říkal, že u těch věcí, které jsou pro nás důležité, ty prioritní, které prostě to je pro nás to klíčové, není třeba někdy lepší nebo vhodný i signalizovat té druhé straně tu svoji prioritu? Dám příklad, prodávám třeba nějakou věc teďko a vlastně je mi jedno, jestli to prodám teďko nebo za rok. Jasně. A jde mi hlavně o tu cenu. A prostě rovnou z fleku řeknu, hele, mám tady i několik zájemců, ten, kdo mi dá nejvyšší cenu, tak v podstatě vyhraje, ale já na to nespěchám, můžu půl roku počkat. No. Když si to můžeš takhle dovolit, tak samozřejmě to dává smysl, aby ten člověk dobře tomu rozuměl, protože pokud on si myslí, že třeba blafuješ, tak může říct, že on blafuje s tím časem, on to potřebuje. Rozkryjete karty, to je vlastně, co se ukazuje i v tom výzkumu, že ty lidi, kteří se dohodnou rychleji, a někdy je to fakt o čase, jsou lidi, kteří to stejný vyjednají za 20 minut a ty jiný za hodinu. Takže samozřejmě, pokud by tam byla položka, že třeba každá minuta navíc vám bere jako body, penalizace, tak by jako bylo. Takže, a ukazuje se, že ty lidi, kteří si transparentně ty věci rozkryjou, tak se dohodnou snáš a rychlejš, protože když já pochopím, a já vždycky třeba po 20 minutách to cvičení trvá nějakých 40 minut, tak přesně jako zastavím ty lidi a říkám jim, zastavte se, když bych tam nebyl, a zaškrtejte si, co si myslíte, že je pro tu druhou stranu z těch 8 položek klíčový. Ale 60-70% lidí, to nemám přesně matematicky, protože to nestíhám sbírat tyhle data, tak v tu chvíli buď neví, anebo si nejsou jistý. Jo? Je fajn, že aspoň 30% lidí, protože se dobře ptá, protože říká, hele, OK, tady probíráme, můžu se jenom zeptat, co z těch témat je pro tebe důležitý. Spousta lidí tuhle otázku buď nepoloží, nebo ji položí. Ta druhá strana to nějak zamlží. A oni už ji znova nepoloží. Jo, takže ta schopnost jako rychle a se dostat a pochopit, co je pro tebe klíčový, je pro to vyjednávání klíčová. Jo? Co je zajímavé třeba během těch 2 let, právě jak byly různý vyjednávání, jak to vedlo i k nějakým propouštěním ve firmách, nebo nějaký firmy prostě řešily nějaký problémy, občas se rozcházeli společníci a tak dál, tak jsem se připravoval jsem nějaký jako lidi na takovýhle vyjednávání. A třeba v jedné, já nemůžu být konkrétní, ale třeba v jedné firmě právě to byla jako první otázka. Co budete vyjednávat? Jaký témata? A jak jsou pro vás důležitý? A další otázka je, jak jsou tyhle témata důležitý pro tu druhou stranu? Je tam něco, co je pro ně důležitější? Samozřejmě, pokud chci vyplatit nějakého společníka a spěchám na to, tak možná bych měl být ochotný mu nabídnout jako vyšší odstupný na úkor toho, že se dohodneme rychlejc. Bez problému, že tam nebude nějaký třeba reputační riziko, že ten člověk se pak se mnou třeba bude soudit nebo jo, bude to medializovat, co já vím. Jo, takže pro mě možná ty peníze se mi vrátí rychlejc zpátky, když ta firma bude nepoškozená tím.
Doporučuješ teda těmhletěm lidem, když s nimi jako vyjednáváš, nebo jim doporučuješ, aby jako vyjednávali třeba o těch společnících, aby si to dali na papír na začátku, aby prostě si tu situaci sami pro sebe nejdřív úplně jako zanalyzovali. Protože představa, já nevím, že se tady s Adam dohodneme, že jako se chceme rozplit ten náš podcast, tak já jako moje myšlenka nebude taková, že hned půjdu a se píšu si, co všechno chci já. Jo. Hele, v rámci lavina. Lavina beru já. Ne, tak to ne, takhle to nebude. Popravdu, jo, jako v rámci přípravy, a to je stejně jako když vyjednám o platu, jako já se těch lidí někdy ptám, OK, je něco jiného, na čem vám v té firmě záleží, než jsou peníze. Jo? A někdo řekne, tak pro mě je důležitá třeba i ta náplň té práce. Jo? Nebo přesně home office. Jo? Samozřejmě to se otočilo, to jsou ty vtipy, že dneska se lidi ptají, když jdou jako na pohovor, říkají, a jak často můžu být v práci? Jo? Protože najednou se z toho stal benefit vlastně, jako být jsou lidi, že extroverti, kteří potřebují ty kolegy fyzicky vidět. A jsou z toho nervózní, když jsou, někdo říkal, já už jsem 2 roky zavřený, já jsem ještě fyzicky neviděl třeba některý nový kolegy. Hmm. Jo, jako, že si jsou z toho zoufalí. Samozřejmě lidi, kteří jsou introvertní, jak jsme se bavili o té typologii, tak prostě slavějí, že říkají, já nikam nemusím, jsem doma. Byly dobrý 2 roky. No. Nemusím nikoho vidět. To jsou ty beraní a váhy. Jo, to už jsme řešili. Chceš se k tomu vracet? Pojďme dál. No. Puste si 37. epizodu. To, co dřív byla nevýhoda, že tak dneska vlastně jako chodit do práce je výhoda, ale to je, jak mám to asociativní myšlení. Jo, takže samozřejmě je dobrý se těch lidí ptát, jsme tam jako, jestli si to dávat na papír, nebo no. To znamená mít opravdu váhy, minimálně svoje a říct si, hele, jak moc, a nejen si to seřadit, protože vlastně nevýhoda, když tomu dám pořadí, je, že já sice vím, že jednička je pro mě důležitá, 2 je na 2., 3. na 3. místě, ale když se těch lidí zeptám, a jak moc je to pro vás důležitý? Já vždycky říkám, dejte si tam váhy. Pokud jednička je pro mě, a vždycky bych měl rozdělit ale nějakou fixní váhu třeba 10 nebo 100, ať se to jako dobře počítá. Pokud je něco pro mě 70 váha a ta 2 už je jenom třeba 20 a 3 10, no tak když uhájím jedničku, a proto je ta jednička třeba zase naopak důležitá vůbec není. Jo? To je ten bagr čas versus peníze. Jo? A naopak ty jako majitel firmy, která pro něj má bagry, tak to by je vlastně jedno, jestli pro něj až teď nebo zítra, jde ti o to vydělat, tak se můžeme hezky doplnit. Ty mi dodáš. Ty dokonce kreativní řešení, že jo? Můžeš zavolat na nějakou stavbu nějakému jinému, jako chlapíkovi, co staví barák a říct, hele, když mi teď ten bagr na 2 dny půjčíte nebo na týden, tak já vám ho dám třeba s 30% slevou za týden. Když ten chlapík řekne, hele, je fakt, že já ho teď úplně nutně nepotřebuji. Když ho dostanu levnějc, tak to je super, protože já to nespěchám. Tak to je win-win, když jsem vytvořil vlastně pro všechny 3 strany zajímavý win-win. Ty ho dostaneš levnějc. Když ale já ho prodám o 60% dráž, tak ty tam máš 30%, já tam mám 30% a ještě mám spokojený 2 klienty a ty to máš rychle, protože to potřeboval rychle a byl ochotný za to zaplatit víc. To je za mě win-win, takže když mi někdo řekne, že win-win jako neexistuje, tak to, s tím já jako nesouhlasím. Já znám spoustu situací, kdy je možný dosahovat win-win, kdy vlastně můžeme tu hodnotu takzvaně jako vytvářet. Ale musím tam tu hodnotu mít, protože když většina lidí, kteří nemají vlastně ohodnocený váhu těch položek, tak je těžký pak říct vlastně, jestli jsem se dohodl dobře nebo ne. Protože že když mám těch položek 8, tak já sice opticky můžu uhájit 6 položek, ale pokud jsem neuhájil ty 2, které mi dělají hodnotu 70, tak jsem vlastně dopadl hůř. Jo. Takže lidi, kteří tam nemají pořadí a ani ty váhy, tak psychologicky mají pocit, že každá položka je stejně důležitá a pak se rvou o každou položku. Takže a to může být i svatba. Jo. Že právě se mě nějaký lidi ptali, jak třeba... Jo, že, my tam máme tu prezentaci, tak to možná můžeme dát na tom příkladu. OK, můžeme to dát. Já jsem to právě si říkal, jako přetavit to pro lidi do nějakého běžného, ne, to je jiná. Ještě vedle, ještě, jiná. Ještě vpravo lavě. Ale možná si toho lavina ne. Yes. Jo, že tady vlastně já nevím, jak dobře to bude vidět, a když tak, ať si to lidi pustí na YouTube, teda kdo to poslouchá, jo, ale vidíš, jo, když bych vzal svatbu, ptal se mě, jo, nějaký účastník říkal, hele, že se bude jako ženit, že jo, nebo budou se brát s partnerkou, ale že se možná rozejdou ještě dřív, než se vezmou, že se dohadují ohledně svatby. Tak já jsem říkal, hele, za mě to, co třeba funguje v mediaci opravdu, jako dejte si ty věci, které potřebujete projednat ohledně té svatby, dejte je na papír a každý zvlášť, ale dejte váhu těm, jak moc jsou ty věci pro vás důležitý. Umím si představit, když jsem introvertní holčina s menší rodinou z Moravy,
tak chci prostě svatbu pod stromem, kde jsem jako strávila celý dětství, jsou tam třeba pohřbený nějaký mý předci a chci to prostě tam, že to místo miluju a to je pro mě priorita a má to jako velkou váhu. Takže ten cíl má být prostě takový to smart, prostě úplně konkrétní věc, tak aby se dala i jako měřit a jako, abych si to mohl v tom seznamu jako odškrtnout. Ne, nemusí to být smart, nebo já tomu rozumím, to je ještě z takového toho manažerského prostředí, ale měl bych tam mít konkrétní jako věc. A konkrétní věc. Samozřejmě, jako když já jsem zase extrovertní kluk z Prahy a byl jsem na 30 svatbách svých všech jako spolužáků, tak já chci, abych jako tyhle lidi, když oni pozvali mě, abych mohl pozvat je. Jo, a když mám velkou rodinu, jo, jsem z 5 jako sourozenců, nebo můj táta je z 5 sourozenců, máma z 5, no, tak než pozveme celou rodinu, to už bude jenom základní rodina 100 lidí. Teď když pozvu 30 kamarádů s manželkama, tak to je 60 lidí plus jejich děti, tak to jsme třeba na 200 jako lidech. Jo. A už je svatba indického stylu. Jasně, ne, jo, a někdo řekne, to je 200 lidí, na to zapomeň. Jo. A teď jak budeš filtrovat ty kamarády? Jo, oni tě všichni pozvali, bude divný, když pozveš jich 10 a těch 15 řekne, počkej, tak jestli pozvala nás, ne? Tyjo, to, co to je? Jako, jo. Tak samozřejmě, jo, ale když ta partnerka řekne, hele, OK, jestli chceš velkou svatbu, takhle bude na Moravě. Ty lidi budou muset přijet sem, ať si zaplatí ubytování. Pro ní je samozřejmě důležité, aby ta svatba byla menší, protože má radši menší svatby. Ale není to tak vážný důvod, abych si tě nevzala. Ale chci to, jo, takže pokud... Takže tam jsou nějaké priority, jo, pro ženu a priority pro muže. Pro mě byla ta položka prioritní až váha jako 40 a zároveň teda, jo, v tom cvičení jsou očkálovaný i bodově, aby se to dalo matematicky měřit. A vidí, že pro toho muže, takže pokud by třeba tady ona udělala ústupek, že to bude někde na Moravě nebo na půl cesty, nedej bože, v Jihlavě, jo, tak ona v fůzovkách z toho vytěží matematicky 2000, ty 800, a to je to, jak jsem říkal. Tady ten kompromis nedává smysl, protože ona získá, nebo ty získáš jako muž 800 bodů, ale ona ztratí 2000, takže pokud jste rodina nebo firma, tak přestože jste, ty kdyby si ustoupil, tak ona mohla získat 4000, ty sice nula, což může být psychologicky nepříjemný, ale pořád máte vyšší hodnotu, než když půjdete na kompromis. Takže tady ten kompromis není dobrý a zároveň pokud já tam dostanu svoji prioritu, že chci, aby to byla velká svatba, tak jsme vytěžili v matematice 8000 bodů. Pokud uděláme oba kompromis, tak máme 2800, 5600 a nechali jsme tam, říkali jsme mu leaving money on the table efekt, jako vlastně, že necháš tu hodnotu ležet na stole a nikdo si ji nevezme, protože tam najednou zůstane jako nějaká matematická hodnota, kterou nikdo nevytěží. To je chyba. To je škoda, jo. A takhle, když ty firmy interně tvrdě vyjednávají, tak tam tak přesně zůstávají ležet ty, jako nějaká hodnota, kterou nikdo nesebere, paradoxně. Jo, takže tady je potřeba být kooperativní a víc si vstříct v těch prioritách, ale zároveň tvrdej trvat na té prioritě. Takže třeba skvělá otázka je, za jakých podmínek to může být velká svatba. A to je zase ta technika, dejte jim, co chtějí za vašich podmínek. Můžu říct, hele, jo, prachy, ideálně, když to uhradíš ty. Ty zase může říct, no tak tradice velí, že tohle hradí nevěsta, tohle muž. Já můžu říct, hele, tak pojďme na kompromis, fůzovká kompromis, tak si pojďme každý uhradit svoje hosty. Jestli ty chceš 200 hostů, tak zaplatí jídlo a pití za 200 a zaplatím za svých 20. Já můžu říct, hele, to je fér. Jo, a to je to, když ta položka je distributivní, tak vlastně tady je vidět 1200, 1200, budu nevím, jak to bude vidět. Jo, a vlastně tady se ta hodnota nevytrácí. Tady ale kdo umí třeba líp argumentovat a umí ty položky nějak šikovně propojit, tak někdy převáží třeba, že řekne, že větší část hradí muž, jo? Že ta žena řekne, hele, tak ale máš tam víc lidí, tak větší část hradíš ty. A nemusí to být podle nějakého objektivního poměru vzhledem k hostům. A ona z toho vytěží 1800, ty 600, furt je tam ta hodnota 2400, takže hodnota se nevytrácí, ale já na tom ve výsledku pak budu o trochu líp. No, a tam už záleží, jak ty lidi třeba umějí vyjednávat jako mile a efektivně, protože to, co se ukazuje, ten win-win nemusí být vždycky matematický, ale jako psychologický, jako zažít s někým win-win. Jo, to, mě to přijde s váma, jo. Ale někdo mě lákal do podcastu, říkal, ať si ale zaplatím, jo, že jsou náklady na natáčení. Jako někdy win-win ani nepůsobí jako vyjednávání, jo. Prostě evidentně vy z toho máte nějakou hodnotu, já taky, tak proč bychom si něco jako účtovali, jo. Já ale ten kufr si přines, ne? Že tam budou nějaký... Sorry, nejsou zadarmo, tisícovky, ty hele, a... Ty elektrika zdražila, ne, a teď jsem třeba před asi týdnem jsem, nebo před dvouma jsem byl na hrozně milý schůzce se svýma jako zadavatelema práce, dvě dámy, mají firmu prostě, jo, a bylo to tak příjemný. A samozřejmě taky jsme potřebovali dohodnout jako, jo, nějaký odměny, finance, podmínky projektu, ale bylo to tak příjemný, dali jsme si večeři,
jako psychologicky to bylo za mě win-win. Jo? A takhle, jako když máš ten zážitek, tak nemůžeš říct, že win-win neexistuje. Jako buď ho nezažil teda, ale já mám zážitek, ať už jako matematický nebo psychologický, že a někdy fakt lidi, kteří zažijou win-win, tak mají pocit, že se třeba ani nevyjednával. Jo? Mm-hmm. Ale třeba on pro mě, vím, že před těma dvouma rokama jsme nějak spolu s ním komunikovali, pak jsme to přerušili, tak jako, no, teď mi uniká myšlenka. No, jsi říkal, že... Jo, tak já mám spíš zařazený jako takového jako člověka, který má evidentně velký zkušenosti takového tvrdého biznesu, jo, kde prostě evidentně velký prachy, velký částky, jenže jako 80% populace nepodepisuje zakázky za 2 miliardy, jo, nebo jak on tam říká, že za celý život toho jako podepsal. Jasně. Další věc, když on řekne, že FBI jako prokázalo, že tohle nefunguje, tak to je ale za mě benchmark, jako kolik z nás vyjednávalo jako s lidma, kteří se chtějí zabít nebo s teroristama. Mm-hmm. Já ne, ještě teda. Jo. Tak tam není taková ta jako kde je nějaký kompromis? Jako. Já je tady nezabiju, ale nechám tamhle vybouchnout vlak. Jako. Ne, ale, jo, takže jako pokud někdo řekne, že tohle nefunguje v těch vyhrocených situacích, tak s tím klidně jako souhlasím, jasně. Jo, ale jako kolikrát se dostaneš do takhle jako extrémních situací, kde musíš vyjednávat. Evidentně vyjednávání o svatbě bude jako mnohem praktičtější věc. Asi jo. No. Já doufám, že tady posluchači neplánují nějaký útoky, ale doufejme. Jo, a někdy paradoxně ještě, jak jsou tady třeba ty jo, hudba, tanec, jo. Já si můžu udělat domněnku, hele, miluju prostě tradiční cymbálovku, jo, nebo je to svatba na Moravě, tak jo, ale vím, že ty miluješ jako vážnou hudbu a že ty seš DJ, nebo jo, a mám rád jako techno house nebo něco. A můžu si udělat domněnku, hele, tyjo, on bude chtít jako určitě nějaký techno DJ. Ty si zase řekneš, hele, ona by tam asi radši měla nějakou jako moderní disco rock, třeba, jo, to jsem přehnal, že vážnou hudbu. Takže nenavrhnu ti, hele, pojďme cymbálovka, protože tě, zvlášť, když tu položku řeším už třeba jako čtvrtou, už jsme se trochu zhádali, tak třeba řeknu, hele, tak a klidně může být to disco, co jako máš ráda. Ty si říkáš, aha, on mi dělá ústupek, tak já řeknu, hele, tak může být disco a od půlnoci DJ. A už si netroufnu navrhnout cymbálovku, protože z domění, že tě nechci naštvat, že bych znova rozdmíchal oheň. Přesto ale se můžu ukázat, že vlastně, když by si ty řekla, že chceš cymbál, tak bych řekl, já vlastně taky. Když je to na Moravě, tak pojďme jednou jako za život mít jako pravou moravskou svatbu. Pokud si tohle neřekneme v domění, že tě nechci naštvat, nebo že vlastně ty bys měla nějakou jinou preferenci, a fakt jsem to taky zažil, že jsem pomáhal lidem vyjednávat páru barák, jo, nakonec ten majitel pro někomu jinému, že k tomu nedošlo, ale vlastně, když jsem se jich ptal, proč, nebo jestli teda chtějí kupovat nebo stavět, tak ona říká, ty jsi nikdy nechtěl stavět. On říká, to jsem nikdy neřekl, já radši budu stavět. A se ukázalo, že pro ně by bylo přijatelnější možná místo jako vyjednávat o koupi nějakého domu, že si koupí pozemek a postaví si vlastní. Ale oba byli trochu překvapený, že vlastně ona měla pocit, že on stavět jako nechce. A on říkal, to já jsem nikdy neříkal, naopak, já bych radši stavil, já jsem měl pocit, že ty nechceš stavit. Jo, a teprve u mě si, jako na základě otázek, který jsem jim kladl, tak si to teprve vlastně jako řekli. Jo, tak to je taky někdy zážitek, právě když jako třeba přijdu i do té firmy a je tam třeba víc lidí na té jedné straně, tak někdy je zajímavý, že jako je potřeba zmapovat nejdřív, co je pro koho důležitý, a někdy zjistí, že musíš trošku mediovat a facilitovat tu diskuzi mezi nima, aby se oni vůbec shodli, co chtějí, než začnou vyjednávat s tou druhou stranou, protože samozřejmě, když tam přijdou jako 4 lidi, 2, to je jedno, a nejsou sladěný, no tak těžko můžou dobře jako plánovat strategii a dobře vyjednávat s tou druhou stranou, protože nemají vlastně sladěný, co chtějí oni. Jako. A to ještě hudba je docela měkký příklad. No, vem si, kdyby partnerka byla tyva zarytá veganka a na té svatbě nesmí ani jako žížala zahynout. Jako, jo. No, to by tam se lámo chleba. Ale člověče, tak to ještě jako vtipný, jo, ale já jsem třeba zažil, kdy... Promíráš si červený? Jo, jo, rád. Já jsem třeba na vaše se občas lidí ptám, protože někdo říká, v životě to ale nechodí, že by byly někde váhy. Samozřejmě nemáš je tam daný matematicky, ale ptám se třeba studentů a studentek, se ptám, podle čeho si vybírají partnera. Klasika, vzhled, jestli je vtipný, chytrý, jaký má hodnoty. Jo? A teď je zajímavý, říkám, OK, jak klíčový je to pro vás. Jo? Představ si, že potkáš kluka, který je... není tak hezký, jak bys chtěl, ale splňuje všechny ty ostatní. Jak moc teda ta fyzická atraktivita je teda zásadní, jestli s tím člověkem jako si ho vezmeš nebo ne. Ukazuje se, že fakt třeba u žen, minimálně z toho, co si tam sbírám, že to není priorita, jako fyzická atraktivita.
Oni říkají, třeba musí se umět dobře oblíkat, jako, jo, ale nemusí to být, jo, u chlapů fakt je ten jako fyzický vzhled, že většina těch studentů řekne, musí být jako pěkná, musí dobře jako vypadat. No, a finále, pak řešej ty ostatní věci. Ve finále přeci taky důležitý, že hlavně ti musí vonět, že jo? To je další věc. Jako ty feromony musí fungovat. No, to je jasný, no. Ale fakt ty holky třeba říkají, musíme si rozumět. Jo? Musí tam být ta duchovní nebo duševní jako soulad. Jo? Musí třeba vtipný, no, musí sdílet stejné hodnoty. Jo? A ten vzhled je třeba až na třetím, čtvrtém místě. Jo? Jsem říkal, tak to je vlastně dobrá zpráva pro spoustu chlapů. Že se nemusí. Já jsem třeba říkal, kolik těch studentů furt si geluje ty vlasy, aby jako skvěle vypadaly. Já jsem říkal, pro kolik z vás holky je to vlastně důležité? Říkal, je pro nikoho. Já jsem říkal, proč ty chlapy utrácejí denně za ty her jako stylové věci, když vlastně těm holkám to nejde. Ale to je hrozně špatná zpráva, protože dobrý, tak teď se nemusím teda starat o svůj zjev. Vědím, že útočíš na mě. Na druhou stranu, teď si budu muset udělat nějakou hloubku, nějakou osobnost, nějaký být šarmantní, děláš se ze mě srandu. Stačí, když budeš vtipnej. Ne, ty holky právě říkali, že pro ně je důležitý, jak ten chlap jakože o sebe umí pečovat. Aha. Ale jestli má na těch vlasech jako gel nebo ne, to už je jim jako jedno. Jo. Ale když vidí, že ten chlap je dobře, jako, jo, že nesmrdí, není špinavý, tak to je pro ně jako spíš zajímavější, než jestli jako, jo, má vlasy dobrá nebo dobrá. To je dobrá, když jsi vágus. Jako. Jo. No, ale fakt byl zajímavý jeden student, takový, jako to už mi přišlo jako zlatokop, že on říkal, hej, musí být bohatá. Říkal, tyjo, tak to slyším poprvé, to je jako po dlouhý době, že někdo fakt řekl, že jako o co mu jde primárně, že ta holka musí být bohatá. No, a teprve pak řeší, jestli je pěkná nebo a tak ty, chytrá. Ty primárně tyhle asi studie modeluješ právě s těma studentama, ne? Nebo děláš je na studentech? Tyhle jako srandy, jo, tohle jsou vlastně data, které taky jdou jako primárně ze studentů, ale v některých firmách já ty data nemůžu třeba sbírat, nebo na to není čas. Jo, protože samozřejmě, aby ty lidi kromě toho, že si zavyjednávají, tak ještě ti vyplňovali něco, tak za to oni jako placený nejsou. No teď, když nad tím jako přemýšlím, tak si zase říkám, když to je na těch studentech, tak vlastně oni si můžou říct, že o nic moc nejde, tak si tam ty nějaký váhy vymyslí. Na druhou stranu, když to jsou nějaký zaměstnanci ve firmě, tak těm taky ve finále jako o prachy moc nejde. Jo, to je to firma, tak vlastně jako je to podobný, možná, že to funguje. No? Hele, čistě empiricky, i v těch firmách vlastně jsem viděl daleko větší vzorek než u těch studentů. Mm-hmm. Těch studentů mám 60 za semestr, kdežto těch tréninků s těma lidma já mám třeba jako 3 týdny jako v top sezóně, takže tam výrazně víc vidím, jako jak to je, a vlastně je to velmi podobný. Yeah. Jo, já některý ty data občas jako naházím do toho systému za ty lidi anonymně, protože oni mi dávají ty debriefingové formuláře, takže jako tím si to jako řeším, odpovídá to. Jo, spousta lidí právě i po takovémhle jako tréninku říká, to je jako, my vlastně tohle ve firmě neumíme, proč to vlastně, jako, proč nejsme víc k sobě transparentní. A někdy to otevře vlastně zajímavou jako věc je vůbec ta firmní kultura. Jo? Že někdy jedna věc je ten skill umět vyjednávat a druhá věc, že ty lidi pak říkají, no tohle by ale mělo teda vědět to vedení. Hmm. Protože oni nám nastavují někdy ty KPIs, ty key performance indicators, jo, v bance třeba, pokud seš risk versus sales, tak máte trochu protichůdný jako cíle. Že jo. Jo, a někdy vlastně umět to v té firmě sladit, to je někdy jako o té kultuře, kterou nastavuje. To nemusí být ani takovýhle korporát, jo, si prostě většina firm jsou malé střední firmy a ve většině těch firm je ředitelem a zároveň majitelem jedna osoba, že jo? Prostě nějaký podnikatel, který to rozjel, šéfuje tomu a zároveň to vlastní. Ale sám jakoby každý ví, že prostě manažer versus majitel mají protichůdný jakoby motivace, že jo? Manažer chce co nejvíc z kapitálu, aby to mohl rozvíjet, vlastník chce co nejvíc z kapitálu z toho vytáhnout, aby měl víc peněz, jo? Jasný, no jasný, to je třeba vyjednávání o platu, jo? Ale a tím se trošku vlastně k tomu tématu dostáváme, že jo, jako ten člověk mi vytváří nějakou hodnotu. A pokud ji vytváří, tak já bych měl se o ní, nebo mám klidně, jako nemám problém se s ním o ní rozdělit. Jo, takže jako já můžu říct, hele, pokud, a zvlášť u obchodníku to tak je, že já můžu říct, hele, čím víc biznesu ty přineseš, tím víc si můžeš vydělat. Takže tam je někdy, že jo, nižší fix, ale větší ta variabilní složka, a pokud ten člověk se umí bohánět, umí to vygenerovat, tak je škoda mu jako nepřidat, že jo? Jako tím jsou motivovaný hodně v obchodníci, že jo? Samozřejmě. A můžu to teda proměnit, pokud to nějak jako provážu to vyjednávání o svatbě a teď teda půjdeme třeba o vyjednávání k tomu, abych měl vyšší plat. Jasně. Dá se ty metody, to znamená, mám
to, že když mi záleží na nějaký prioritě a je to významný, tak mám jakoby tlačit a mám být naopak jako měkkých na některých věcech, které pro mě nejsou zase tak důležitý. Hele, co je zajímavé je, že... Nebo teď, prolíná se to? Jo, já řeknu jako věty, který, že jo, když mi třeba někdo řekne, hele, já to chci na Moravě, na svým, a tak první reakce může být taková jako tvrdá, říct, jo, tak hele, na to zapomeň, to neblázně, jako já tam chci mít 200 lidí a přece nepotáhnu 200 lidí jako na Moravu. Když to řeknu takhle, tak tu druhou stranu naštvu. Když by to mělo být kooperativní a zároveň jako kompetitivní, to znamená tvrdý, tak já můžu říct, hele, jo, jako slyším, že chceš na Moravě, mohl bych se zeptat, jak moc to, aby to bylo na té Moravě pro tebe důležitý, a už pokud mi ten člověk řekne, že je pro mě klíčový, tak už cítím, že když pro mě ne, tak tady bych měl asi jakoby vstřícnější. Když ale slyším, že ona řekne, že pro mě to taky není zase tak klíčový, tak a já vím, že na tu Moravu nechci, tak bych mohl zatlačit trochu víc, protože cítím, že pro mě je to možná důležitější to místo než pro tu druhou stranu. Jo, pokud ale, a teď já třeba můžu říct, hele, OK, umím si představit, že to bude na Moravě. Jako, není to jako varianta, o který bych neuvažoval, nebo jo, a řeknu, víc by mi vyhovovalo, kdyby to bylo v Praze. To znamená, dostanu tam i tu svoji potřebu a trochu testuju, jestli pro tebe je to nepřijatelný. Ale furt nabízím, že říkám, jako, ale jako i o té variantě Morava jsem ready se bavit. Pojďme si možná teda říct, jak moc pro tebe je jako v těch ostatních tématech tohle klíčový, jo, to místo. A když mi ta druhá strana řekne, ať už je to partner nebo partnerka, je pro mě jako velmi. Takhle pak nemůže říct u všech těch položek, ty jsou pro mě všechny důležitý. Pak znova ta otázka může být, co to je teda pro to je nejdůležitější. Jo, to už taky hodně lidí neklade. Takže ta schopnost vlastně v tom vyjednávání jako umět dobře, jako i případně pomoct, když ta druhá strana to nemá jako připravený, tak vlastně tím rozhovorem jí to trochu pomoct jako zprioritizovat. No zrovna v tom příkladu té svatby to je asi zjednodušený i tím, že ty vlastně máš ty parametry navíc toho, že znáš tu druhou stranu trochu. Nebo měl bys minimálně, když si bereš. Jako jo. Že víš, že si ta partnerka je teda jako ta spíš ta, ten kooperativní typ, že prostě se s ní jako domluvíš. A nebo ten, kdo prostě s tebou bude bojovat o každý ústupek, o každou výhru. A promiň, plus máte specificky, jakože oba vidíte, co je ten cíl, že jo? Snad. Ale, jo, měl bys. Já jako mám, pro mě vyjednávání, protože tím, že jsem psycholog, tak pro mě je to věda primárně pravděpodobnostní. Mm-hmm. Jo? Samozřejmě to, co, proto já třeba nemám rád ten název nikdy nedělej kompromis. Jo? Mně ten výzkum ukazuje, že jsou situace, kdy určitě ho nedělat. A jsou ale kdyby situace... byl 98% nedělej kompromis, tak se spolu. No, řekl bych, že jako často nedělej kompromis, ale někdy jsou situace, kdy dává smysl udělat. Jo. Mm-hmm. Prostě je to o tom, že někdy jo, někdy ne. Ale to je přeci to odvěký, jako to je úplně ve všem v životě. Prostě nic není černobílý. Jo. Nic není nula nebo jednička. Jako. Když někdo řekne, argumenty nefungují, tak já znám situace, kdy nefungují, a jsou situace, kdy naopak jako fungují velmi dobře. Jo, takže jako zase je to víc o kontextu a to je právě o kontextu, když říkám tohle, jo, tak zase taková úsměvná jako historka, právě jeden účastník, který byl takový zemitější, jo, velmi racionální, milý chlapík, ale jo, dělal takovou jako technickou pozici, tak říkal, hele, přesně tohle jsem udělal, jo, přijdu domů, plánujeme svatbu, přitáhl jsem flip, lepíky, prostě jo, fixky, nalepím to na ledničku, počkám, až přijde jako ta budoucí jako manželka, jo. A říkám, že pojďme jako dohodnout tu svatbu. A ona mě koukla a říkala, tak s tím běž do prdele. Já nebudu plánovat svatbu nějakýma lepikama, jako na flip. Jo, takže to vlastně poslala do prdele. Jo, takže přesně, někde to může zafungovat a někde to prostě není, protože hele, to bylo taky třeba zajímavé, jak teď jsem se ptal třeba, kolik vlastně, protože jsme řešili třeba se studentama předjednávání a někdo tam právě položil otázku, jak moc třeba některé ty věci. Jo, třeba v některých smlouvách bývá, hele, kdybychom se náhodou na něčem neshodli, pojďme už teď dopředu si dát, jako, že se nebudeme soudit, ale že třeba půjdeme k arbitrovi nebo tak. A říká, jak často se to děje. Já říkám, tak to je stejný taky se svatbou. Předmanželská smlouva. Jo, kolik lidí, jo, jsou lidi, kteří ti řeknou, počkej, ty chceš předmanželskou smlouvu, jako na co narážíš, ty mě nemiluješ, nebo a ztratí to tu romantičnost. Jsou lidi, kteří řeknou, jestli chceš předmanželskou smlouvu, tak ty čau, to jako... takhle racionálně, já to nemám. Hele, a fakt jsem se ptal třeba, a i studentky jako říkali, že jo, že třeba, já nevím, kolik tam bylo, 4 ze 14 studentek říkali, že samozřejmě, že jsou pro jako předmanželskou smlouvu, že na tom jako, že to je pro ně důležitý. A prosím tě, co bylo za znamení?
To nevím, to ne, ale samozřejmě to je jak s tím, jestli planeta je kulatá. Hele, to tě vrací zpátky do reality. Hele, ale to klidně můžem dohledat, já mám teda telefon, protože jsem ještě uvěřoval ten výzkum a on je to Ferrerův efekt nebo něco takového, to byl nějaký právě majitel cirkusu tenkrát někdy v těch století před a ten vlastně využíval tady toho efektu, jo, těch horoskopů, že vlastně, a pak to samozřejmě někdo potvrdil výzkumně na vysoké škole, že dal lidem jako profily, že jo, a přestože všem dali stejný, tak ty lidi říkali, jak to na ně jako sedí, jo, a pak vlastně... To je skvělý. Jo, a jak to, že to tak přesně jako trefili, no, protože když ty věty píšeš tím všeobecně, jak ono, ty lidi se v tom najdou, jo, takže je to i efekt pojmenovaný, prostě, no... Ferrerův efekt, jo. To podle mě uvěřit. To v telefonu jsem si trochu jako záložku, abych, kdyby náhodou na to došlo, abych případně jako... Já jsem si taky minul lečit horoskop, zjistil jsem, že nejsem váha, ale vole, vodnář. Jsi si jistý, že jsi byl narozen v září, Jerome? Nevím. Ne, každopádně, dá se teda to z toho vyjednávání o svatbě použít samý jako ta samá technika do toho, abych si vyjednal vyšší plat? Hele, za mě... Třeba pokud se teda přesuneme k tomu, jak si vyjednat vyšší plat, my tam můžeme dát i tu, ať to má, jak nejsem moc strukturovaný, tak a tohle můžeme lidem pak nazdílet, ať to má někde k dispozici. Jo, příprava. Přesně, jo, jako kde je ta hodnota moje, ale taky kde je ta hodnota pro mě, jo, že opravdu zažil jsem studenta, který říkal, no pro mě je divný říkat si o větší plat, jsme hodně museli pracovat s tím mindsetem, protože mě ta práce fakt baví. Já říkám, jsem mu to přerámoval a říkám, no jestli tě to baví, tak seš vlastně jako super, to je skvělá hodnota i pro mě jako pro zaměstnavatele, protože pokud chodíš do práce, pak o té práci mluvíš a děláš vlastně tak trochu reklamu, jo, a díky tobě pak to ty lidi baví, protože když vidí, že to baví tebe, tak to bych platil zlatem, takže naopak ty máš jako dobrý důvod si říct třeba větší plat, protože pro mě ještě přinášíš tu hodnotu, že chodíš po té firmě a zvedáš tam nějakou energii, buduješ tam nějakou fajn kulturu, jo, jako to, že je někdo schopný, ale chodí do práce a v kuchynce furt říká, jak je všechno blbě, tak tyhle lidi jako, jo, je možná otázka, jestli se jich jako nezbavit dřív, než ti rozloží jako v tým, jo, ty traviči studně nebo schnilý jebka, jak se jim občas říká. Jo, takže je dobrý, aby si ty lidi řekli, jo, proč tam vlastně chodím do té práce. Mají jiné věci než peníze pro mě hodnotu. Přesně třeba pátky home office, jo, nebo služební auto, telefon, nebo můžu se naučit zajímavý know-how. Spousta lidí, třeba vysokoškoláků, přesně jde do jako firm, kde říká, já klidně budu dělat za nižší plát, jo, takový ty velký známý firmy, protože pak ale v CVčku mám dva roky tohle a už se získává ta práce jinak. V některých pracích někdo řekne, ale tohle práce je zajímavá, protože cestuju, získávám kontakty a už třeba přesně mají vizi, že za 5 let si založí vlastní firmu a tohle je pro ně šance, jak nazbírat zkušenosti. Jo. A pak třeba nemusím brát ani tak velký plat, ale musí to pro mě mít nějakou hodnotu. Takže to je první věc. Samozřejmě druhá věc je, jakou hodnotu vy máte pro tu firmu. Hmm. Jo, to je, se dá někdy spočítat, někdy hůř, někdy líp. Prostě pokud by můj šéf tu práci, kterou by dělal, to je třeba v malých firmách, vlastně jeho hodinovka, kdyby to byla právní kancelář, jo, tak pokud ty jako šéf jsi schopný vydělat na konzultační hodině třeba 2-4 tisíce za hodinu a nabereš jako kolegyni, která je schopná ti připravit nějaký casey a to, jo, jak jsem říkal občas, ty studenti práv, oni jsou koncipienti, jo, nebo že jo, v architektuře se jim říká tuška, jo, oni to kreslej a ty to pak jako prodáš, že jo. Ve stavaření se jim říkají ruce. Jako. Jo, tak pokud ale já ti umím vygenerovat nějakou hodnotu, protože kdybys to dělal ty, tak vlastně jako zakázka, na který 5 hodin něco kreslíš, tak vlastně si investoval zrovna teď 5x třeba 2500, nějakých 12 500. Jo. Pokud tenhle člověk to umí udělat za 150 Kč na hodinu, za 200, no tak to je super. Pokud já ale si tohle uvědomím, tak můžu jako vlastně tlačit na to, že řeknu, že bych chtěl třeba jako 250 na hodinu nebo 300. Protože já vím, že tu hodnotu ti generuju. A samozřejmě takhle ty zaměstnavatele o tom taky uvažují. Že já když o něj přijdu, než zaučím novýho člověka, než to, tak možná se mi vyplatí mu přidat o 100 korun prostě, protože jako přijdu o toho člověka je... Samozřejmě, když ten člověk, ale to pak je dál v těch... Když přijdu a začnu ti vyhrožovat a říká, hele, jestli mi nepřijáš, tak já odejdu. Tak já nevím, jestli chci dělat s člověkem, který se mnou takhle jako jedná. Hele, to fakt si radši někoho zaučím jinýho. Ono to má strop, samozřejmě, pokud na tom trhu je zase někdo, kdo za těch 250 korun, za 150, je schopný to dělat. Je zaučený.
má ten skill, tak proč bych to vydával 400, když na tom trhu za dveřma ale čekají jiní lidi, kteří to... A to fakt někdy vidím u těch vysokoškoláků, že paradoxně někdy kazejí tu cenu na trhu, protože oni jsou fakt... Jo, oni ty náklady, jak bydlí ještě u rodičů nebo někde, tak oni je nemají, že jo, neplatí si telefon, nic. Tak oni jinak počítají nákladovku, jsou ochotní dělat třeba i ajťáci tu odbornou práci za jako třetinovou hodnotu, jo. Takže, ale měli by přemýšlet, to že oni mají jiný náklady životní a nemají třeba zkušenosti, ale někdo už v tom věku zkušenosti má a je schopný generovat jako hodnotu. Měl bych přemýšlet ne o tom, jo, kolik peněz jsou ochotní nebo nejsou mi dát, ale jakou hodnotu já té firmě vlastně generuji. To je super, protože málo kdy to zaznívá. A druhá věc, kterou jsem chtěl možná dodat, že spousta těch lidí, kteří si myslí, že nějakou hodnotu vytvářejí, nebo prostě to je, celý ten biznis je založený na ty přidané hodnotě, kolik ty jsi schopný ty druhé straně třeba poskytnout jakoby navíc, než by měla, kdyby to neudělala s tebou. A spousta těch lidí mi přijde, že má, nebo ne jestli spousta, ale prostě často to je, že ten člověk si myslí, že prostě pomalu tam dělá všechno, že díky němu ta firma stojí na nohou a přitom ve finále dělá hovno, a protože víš, že to můžeš porovnat s tím druhým, u kterého víš, kde fakt jako protože je, že jo. Akorát to třeba není tak možná vizibilní, nebo ten druhý má moc vysoký ego. Ale nevím, jak se s tím úplně jako v tu chvíli poprat, ty jo. A abych vás teda trochu strukturoval, protože vás znám. Pro tebe, říkáš, ten první krok je zjistit si tu jo, jasně. Tam nevím, jo, vodu. První ten krok je ta hodnota, jakou mám já, jasný. Pak ideálně si to přetransformovat, jakou mám hodnotu jasný. Pro tu firmu. Ten třetí, čtvrtý krok, já nevím. Ne, teď, když to ještě vrátí, to je příprava, samozřejmě i ta batna, jo, že jo, pokud teď je covid, batna je jako best alternative to negotiate agreement, jak pro mě už je to pojem, který mám pocit, že už všichni znají, ale chápu, prostě kdo nevyjedná, tak plán B. Značka čínských baterek, ale. Já třeba někdy ti, zase mindset, jo, někdy ti studenti mají v hlavě takovou jako myšlenku, že je trochu nefér vlastně hledat si zaměstnání při zaměstnání. Hele, já jako říkám, to je běžný, já bych to nikdy třeba svým zaměstnancům jako nezakázal, ale jako, co by bylo nefér, kdyby to dělali v pracovní době, za kterou jsou placeni. To bylo divný. To souhlasím. Jako, klidně si schání práci, ale jako, nerad bych tě za to platil. Jo? Ale samozřejmě, pokud že jo, chceš, než dáš výpověď, tak bys měl mít jako vědět, jestli jako skončíš prostě na pracáku na další 3 měsíce. Prostě, takže je dobrý si něco předjednat někde, jo? Zjistit si, jak to vypadá jinde. Někdo říká, to přece mi přijde takový divný, jako když tady pracuji. No, to je v pořádku, ne? Jako, tady pracuješ a případně chceš pracovat někde jinde, nebo si chceš trošku zlepšit pozici, ale znova, jako za mě, nedělej to v pracovním čase, kdy já tě za to platím, to je pak divný, jako, když bych tě ještě platil za to, že si scháníš jinýho zaměstnavatele. Jo, ale... Ježišmarja, to mě teď nevěl. Ale je dobrý mít jako něco v záloze, než začnu vědná, protože samozřejmě, když mám alternativu, a to se třeba je to hezky vidět u headhunterské agentur, když ti někdo zavolá a nabídne ti práci a třeba fakt jako dvojnásobný plát, tak tyhle lidi, a to je samozřejmě někdy nevýhoda těch headhunterských agentur, že oni se stávají tou batnou, tím plánem B, takže někdy docela investují dost času a energie do toho, že rozjedou ten proces s tím člověkem a vlastně jako pak ten člověk jako si vyjedná lepší plat interně a neodejde. Že jo? Používá se to často, že vezmu, hele, mě teďka nabízejí tamhle, stáme té firmy já na dvojnásobek, tak mi dejte aspoň 25%, 30% navíc. Hele, jsou firmy, kde, už jsem slyšel třeba velkých korporátních firmách, kde jako buď ten systém je tak svázaný, už velký, že ani tam to nefunguje. Oni řeknou, ale to je super, tak jestli máš jenom nabídku, jak běž jinam. Já nemám šanci ti ten plat prostě zvednout, protože tady teď není budget, ty podmínky jsou jinak nastaveny. Samozřejmě někde to funguje, zase jsem jako slyšel, že opravdu dokud nepřineseš jako alternativní nabídku, tak není šance ti zvednout plat, protože do té doby ta firma na to jako neslyší. Protože má pocit, že... Já mám do té jenom vsuvku, teď jsem právě, nebudu zmiňovat, ale zdravím Petra. Ale teďko ten byl inspirován nějakým z našich podcastů, já už nevím který, a začal to řešit přesně to, o čem ty mluvíš v práci, že vlastně byl tak jako staklej na nějaký úrovni a dostal lepší nabídku z jiný firmy, tak to řekl v práci, hele, a dneska je to tomu tak třeba půl roku nebo 3/4 roku a byl ještě povýšený, teď už je manažer, má mnohem víc peněz, nebo myslím si, že mi to tak jako popisoval, a je jako maximálně spokojený v rámci té stávající firmy. Jo. Takže víceméně to bylo jenom o tom, že vlastně nedal najevo, že bych chtěl něco takového.
zase je rozdíl, když přijdu jako... Předtím, než mu přišla ta nabídka, chápu, no, je to správně. Jo, no, že třeba jako bych chtěl, no, ale vlastně jako nevěděl, jak si o to říct možná, nebo ho to ani nenapadlo, a pak najednou dostal od Headhuntera nějakou lepší nabídku. Jo, já už vím Petra, zdravím Petra. Zdravím Petra, nevím, teďko, si co. To neřeš, to nemůžeme říkat, ale prostě on bude vědět. Jo. Ale jako přesně úplně ten identický jo. případ. Jo, a prostě pokud tě někdo headhuntuje, tak je to úplně jiný rozhovor. A ty můžeš přijít za tím zaměstnavatelem a fakt už jenom to, že mluvíš v klidu, a tak už ten člověk jako, že ho vycítí, hele, on je nějaký jako klidný. Jo. A samozřejmě nezačnu tím, hele, mám jinou nabídku, ale můžu fakt začít tím, že a teď záleží, jak dobrý vztah máš s tím nadřízeným. To je to zase. Něco platí tak, něco ne. Když mám skvělý vztah s nadřízeným, můžu přijít a říct, ale dostal jsem jinou nabídku. Samozřejmě primárně bych chtěl jako zůstat tady, ale ty peníze jsou fakt hezký. Jo, plánuju třeba si vzít hypotéku, chceme rozšiřovat rodinu, pro mě ty peníze jako důležitý jsou. A zeptal bych se, hele, generuju tě nějakou hodnotu, pojďme se pobavit třeba, za jakých podmínek mi můžeš jako navýšit plat, tak aby to pro tebe bylo zajímavý i pro mě, ale potřebuji se o tom vážně pobavit. Jo, a fakt tady mám zajímavou nabídku, pokud bychom se tam neuměli dostat, tak jako zvážím, jestli jako, jo, není to nic, že by se mi tady nelíbilo, jo, ale prostě fakt tady mám nabídku. Když mi to tak, třeba já, kdybych byl šéf a někdo mi to tak řekl, fair point, jako prostě lidi dostávají nabídky, jo. To jako, a jsem rád, že ten člověk to se mnou otvírá, protože bylo divný, aby mi dal výpověď, abych mohl říct, proč mi to neřekl, abych uměl bych to nějak jako finančně, nějak bychom se domluvili, jo, ty jsi mi dal výpověď a už je pozdě, protože on už to slíbil někde jinde. Hele, záleží, jaký má šéfa, jestli on si to vezme osobně, jo, typu, ty jako ty chceš odejít, to jako se ti tady nelíbí, nebo se blbejš. Jo, některý lidi si to vezmou osobně, mají příliš velký ego, jak jakože si vůbec začal uvažovat, jo, jako... Jo, a je z toho konflikt, takže nejde to paušálně říct, byl bych jako opatrnej, určitě bych s tím nevyhrožoval, typu, jestli mi nepřidáš, tak odejdu. To jako hodně zase manažerů říká, ale to je pro mě nepřijatelný, prostě vyhrožování, chci dělat s člověkem, který mi vyhrožuje. Jo? Takže je potřeba, a znova, za mě nejlíp funguje to, jako přijít za tím člověkem a říct, hele, rád bych se pobavil o platu, to je ten konzultativní způsob, to už jsme jakoby tam dál, ještě se jenom vyjádřím té dvojce, je dobrý to dobře načasovat. Nepřijít v době, kdy už mám pocit, že už 2 roky jsem měl brát víc a už jsem tak trochu jako nasranej. Jo, takže fakt přijít třeba i v době, kdy mi na tom platu vlastně ještě tolik nezáleží, protože o to líp, že někdo řekne, proč bych šel vyjednávat platu, když vlastně nechci. Nemusíš vyjednat zvýšení, ale aspoň se pobav s tím člověkem, jak to teda chodí, jo, podle jakých principů se v té firmě přidává, jo, a tak trochu se to předjednat. Takže když tohle udělám do konce roku nebo tenhle rok, tak na konci třeba 2022 se mi může zvednout ten plat. Jo, a když si to takhle předjednám, tak zaprvé vím, na čem mám ten 22 makat. A pokud to máme i někde třeba zafixovaný, tak pak jako, jo, ten šéf jediný, co může jako udělat, je říct, hele, jo, pokud se přesně nepřije covid a ta firma jde prostě s číslama dolů, tak můžu říct, hele, za standardních podmínek bych ti přidal, ale teď budu rád, že tě tady udržím s polovičním platem. Jo. To jsem rád, jako, že jsi to vlastně řekl, protože ono to načasování může být nejen z pohledu jako zaměstnance, ale i toho zaměstnavatele, že prostě něco se jako stane a ono jako mnohdy se snažíš, aby to právě na toho zaměstnance jako nedopadlo, aby to jako fungovalo tak, jak mají fungovat prostě v běžném provozu, ale jsou věci prostě nebo situace, kdy se stane, jako kdy víš, že ty už jedeš na dřeň a je dobrý, když ten zaměstnanec tak trochu jako vycejtí, že třeba teďka nemusí úplně tlačit, ale stačí počkat, já nevím, nějakou dobu a vlastně se to třeba změní. Jo, anebo se můžu pobavit, hele, chápu, teď je covid, OK, takže ale slyším, že kdyby nebyl covid, tak jako můžu si šáhnout na vyšší peníze, OK, kdy, tak pokud teda, jestli se můžeme domluvit, že skončí covid a ta firma na tom bude líp, tak pak ale teda chápu, že je možný mi přidat. Jo? Předjednat si to, zafixovat si to, aby pak ten člověk z toho nevykličkol. No, to nebylo jenom covidem. A jo, protože samozřejmě slibem nezarmoutíš, někteří manažeři to tak přesně dělají, že něco naslibují a pak za půl roku řeknou, ale že to bylo trochu jinak, že to jsme se asi nepochopili a vykličkují z toho nějak. Jo? Takže... To znamená dobře načasování. Samozřejmě někdy to je taky pech. Jo. Zažil jsem to, když jsem byl třeba v Quedu, že jsem chtěl otevřít otázku platu a najednou jako ten měsíc odešla kolegyně, další 2 kolegové jako odcházeli nebo dali výpověď, nebo nějak to bylo. A najednou vidí, že ta firma je oslabená. Jo. A teď si říkáš, tak teď je jako v fúzovkách nejlepší čas, protože začínáš být klíčový pro tu firmu, tak si říct třeba o vyšší plat. Zároveň
že, aby to psychologicky nebylo vnímané nebo lidsky, že zneužíváš ty situace. Takže paradoxně, přestože v jistým způsobem matematicky je nejlepší jako chvíle, tak ale lidsky a psychologicky může být vlastně ta nejhorší, protože ten zaměstnavatel si může říct, tak on jako místo, aby teď, když ta firma je jako na kolenou, tak vlastně podržel, tak ještě jako to využije. Jo. Tak paradoxně někdy jako se ti taky může stát, že čekáš tak dlouho, že se stane tohle a pak musíš počkat dalšího půl roku než lidsky. Ale zase, když máš dobrý vztah se svým nadřízeným, znovu můžeš říct, ale chápu, že teď firma na tom není dobře, i tak jsem chtěl to téma otevřít, chtěl jsem minimálně se pobavit, za jakých podmínek to možný je. A až se firmě bude dařit, tak bych jako rád minimálně jako tu téma znova otevřel a rád bych, a teď bych měl říct třeba tu představu. Mm-hmm. Jo, a znova, někdo zase, jsou lidi, kterým třeba studenti říkají, jo, zvedli mi plat po 20%. A já říkám, no a kam ses mohl dostat? Nebo jak se teda, podle čeho ti přidali? Aha, to nevím. Jo, oni mi přidali, tak jsem už do toho... Nikdy ale nevíš, jo? Jako mohli ti přijat 30, 40, možná dokud neznáš ten princip, podle jakého se v té firmě odměňuje, no, tak je těžký vlastně jako si říct o nějakou konkrétní částku. Že? Nebo výrazně líp si o ní říká, když rozumíš tomu, za jakých podmínek a podle jakých principů se v té firmě odměňuje. Takhle bych ten rozhovor klidně jako celý začal. Jo, hele, já vlastně nechápu, jak to tady chodí. Nerad bych jako měl pocit, že si říkám o něco, na co nemám nárok, ale potřeboval bych teda rozumět minimálně, za jakých podmínek nebo podle čeho se tady ve firmě vlastně odměňuje. Co je to, co rozhodne, jestli můžu dostat o 10, o 20, o 30. Někdy říká se tomu jako zakotvit, že můžu říct, hele, moje představa byla, že bych tady bral 50, jsou pozice třeba IT, kde můžu říct, že moje představa byla 120, chápu, že jsem tady krátce, za jakých podmínek se na těch 120 umíme dostat, nebo za jak dlouho. Když mi někdo řekne, hele, jsou lidi, kteří třeba po 5 letech se sem na to uměli dostat, tak můžu říct, to je zajímavý, 5 let počkám, anebo si můžu říct, v IT biznise, hele, jsou firmy, které už po 2 letech chtějí 150, tak proč budu 5 let čekat někde, když... Jo, a fakt ty ITáci tenkrát měli tak silnou tu pozici, že když si jim nedal, co chtěli, tak je zaměstnala, druhý den je zaměstnala jiná firma. Jo? Takže, a to se samozřejmě takhle o tom musí uvažovat i ten zaměstnavatel. Někdy prostě, jako když chceš schopný lidi stáhnout z trhu, tak prostě to něco stojí. No. Tak teď je taková asi docela dobrá doba, myslím si, že to bude řešit hodně lidí. Myslím, že jak v kterým jako biznise. No, no mě jde spíš o to, že vlastně všude člověk slyší, jak jako inflace. Já nevím, kolik je teď oficiální číslo, jestli 5 nebo 7% nebo něco podobného. Já myslím, že každý, kdo něco v poslední době kupoval, tak ví, že to je podstatně víc, ale to je jakoby druhá diskuze úplně jiná. Ale to samozřejmě nutí lidi jakoby do takových situací, kdy jim skoro nic jiného nezbývá, než v té práci jít a nějakým způsobem si říct o víc peněz. Hele, jo, jako samozřejmě, pokud je to otázka jako přežití, jako, tak dává smysl prostě říct, hele... Ale 70 až 80% lidí jede od výplaty k výplatě. To si nebudem, to jsou studie i v Čechách po celém světě. To jako v celém západním světě je to naprosto identický. V Čechách jako nevíme. Někdy nešťastný v této skupině, že oni jsou opravdu, že jsou to ty pozice, které jedou, že jsou jako třeba dělají práci, která je snadno nahraditelná. Jo? Jako, ale budeš se divit, ale dělají to i lidi, kteří si vydělávají mnohem víc než průměrná mzda. Nechci to, jo, ale umím si představit, že prostě když děláš třeba v nějakém velkoskladu nebo ve obchodě a jako naučit se za kasou dělat asi není půl roku zaučování. Jo. Takže pokud jako tam čeká dalších 10 lidí, kteří jsou ochotní tu práci dělat za ten plat, který ty nabízíš a ty říkáš, že já chci víc, tak já můžu říct, ale jako nepřidám ti, protože tamhle stojí někdo, koho já za 14 dní zaučím a bude to dělat, jako protože když zvednu plat tobě, no, tak musím zvednout plat třeba dalším 30. To už se mi jako třeba fakt ekonomicky zase ten biznis pak nevyplatí. Jo. Takže to já nechci jako tohle soudit nebo říkat zase přesně nějaký kategorický vždycky někdy. Prostě někdy je to tak, někdy je to jinak. Někdy ta situace nenabízí tu šanci a někdy naopak lidi nevyužijou, protože si o to neumí říct, nemají tu odvahu. Jo, takže... Tam máš 7 doporučení, máš tam ještě další. Pojďme na, no jo, sorry, to předvěd... třetí, jo. Jo, ale no, my už jsme některý probrali, jo. To je ten konzultativní přístup, je přesně to, že je rozdíl, když se jdu ptát, jak to u nás funguje, než když rovnou jdu a říkám, chci přidat. Jasně. Jo, je lepší si zjistit, jak to teda funguje, jo, jdu si to předjednat, jo, takže je lepší přijít s otázkama, než s požadavkem, jo,
A samozřejmě ten plán B, ta šestka, to je to, co jsme mluvili, je vždycky dobrý, jako pokud si říkám oplat, no tak to zní silnějc, nebo a to je to rozhodnout se. Hele, promiň, objasním ještě jednou ten plán B, já už to se nepamatuju. No, je fajn, jako třeba mít to headhuntera, samozřejmě, když ti někdo nabídne jinou práci, jo. Řekne, hele, zrovna tebe scháníme, chápu, že někde seš, jo, a ty řekneš, tak je to šance si vyjednat lepší podmínky, protože víš třeba, že jinde by ti je nabídli. Pardon, já jsem chtěl říct to batana, co to znamená ještě jedno. Batna je, vidíš, to je chyba, to nemá být batna, ale batna. Best alternative to negotiated agreement nebo to non-agreement. Uh-huh. Jo, a je to akronym vlastně zkratka jako pro tohle anglický. Jako, nejlepší alternativa, řekněme. Nejlepší alternativa k vyjednávané dohodě. Jasně, no. Jo, okay. A je to vlastně v tomhle je to jedna z klíčových jako nástrojů každého vyjednavače, že vlastně než se rozhodne, protože batna by tě měla ochránit a to bylo třeba zajímavé někdy v roce 2008, když byla krize, tak byli lidi, kterým v té době přesně jako zhoršovali platební podmínky, brali jim benefity, bonusy a některý lidi byli naštvaný. Jo. Říkali, tak ty celý rok mi slibuju, jak dostanu bonus a teď nejen, že mi ho nevyplatí, ještě mi jako vezmou nějaký benefity a dali výpověď. Problém byl ale, že jako neměli tu alternativu a třeba fakt byl tým, kde se téměř jako rozpad jeden manažer v rámci jednoho programu a jemu odešli jako většina toho týmu a do půl roku mu tři lidi zavolali, že by chtěli zpátky, že nenašli práci. Říkali, ale buď už je nemohl vzít, že už to bylo uzavřený, nebo už je někdo nahradil. Jo, ale oni měli představu, že všude je spousta jako lepší práce a ukázalo se, že buď jako byly nabízeny ty podmínky, ze kterých odcházeli, takže vlastně si nepomohli, ještě by museli navíc začít budovat tu kariéru jako od nuly. Že? Takže vždycky je dobrý si nejdřív zmapovat ten trh, než udělám to rozhodnutí, protože batna by mě měla ochránit, abych buď nepřijal rozhodnutí, který je pro mě nevýhodný, anebo neodmít nabídku, která se sice mě jako jeví nevýhodná, ale je to pořád to nejlepší, co můžu. Hrozně hezký příklad to už je jako hodně dávno a to bylo zrovna, když se kupovaly byty a ty byty fakt rostly třeba co měsíc do 10%, jo? Nebo za čtvrt roku se ta cena fakt uměla vyhoupnout jako o třeba 30%. A jedna paní takhle vyjednávala o bytu, bylo jedna manažerka právě finanční, sdílela tenhle ten case a říkala, že měla pocit, že ten člověk blafuje, protože to byla fakt doba, kdy lidi kupovali byty jak rohlíky, taky jsem kupoval v té době byt a opravdu jako ty lidi se předháněli, že třeba i byli ochotní zaplatit, aby se posunuli v té frontě, že ten byt jako chtěli. Jo? A někdo tyho chtěl vyjednávat o slevě a možná mohl být rád, že to koupil za tu cenu, co byla. Jo? Ona říkala, že přesně, měla tři nabídky ještě jinde na internetu, takže řekla tomu realitnímu makléřovi, jestli by jí týden počkal. A on říkala, tak chvíli vám počkám, ale nebudu čekat věčně. Jo? A ona dala... Přišla ten první, ten už byl prodaný, ten druhý byl dobře nafocený, ale jako reálně jako to nesplňovalo ty očekávání. A třetí byl družstevní, takže v té době na ně ještě nemohla dostat hypotéku. Tak mu volá zpátky, že to bere, on říká, už to nemám. Jo, jestli to prostě nevolala, tak já jsem to prodal, měl jsem tady lepší dokonce nabídku. I tato zkušenost stála asi 450 tisíc, nebo říkala, že to byl byt snad za 2,7. Půl roku hledala novej a ten téměř podobnej v těch všech parametrech stál o těch 450 tisíc jako víc za toho půl roku. Říkal, že pro ně to byla jako brutálně drahá lekce životní, ale tak ty nejdražší jsou někdy ty nejcennější, ty nejlepší. Že opravdu, jo, a to je to ono. Sice ta cena se tím líbí. Jak jsem říkal, třeba jsem připravoval ten pár na to vyjednání s tím barákem, tak moje první otázka je, OK, jakou máte batnu? Když nekoupíte tenhle barák, který je jiný, jo, a teď čas hraje, přesně. Já jsem říkal, hele, možná, že vám se nelíbí cena 6,5 milionů. Jo, ale možná, že za rok ten barák bude mít cenu 7,5 milionů. Jo, možná teď jako nevyjednávejte o tom, že chcete nižší cenu, možná to rychle vemte, rokuť je to k prodeji. A to bylo teď, jo. Prostě ještě třeba před 5-7 lety byt, jsem to viděl tam u nás v Dejvicích, který stál 2,5, tak teď ho lidi prodávají za 7. To bylo ten, a taky to byly, člověk si říkal, že 2,5 jako jo, za garzonku, ty si dělají prdel. Jo, tyjo, kdo to tenkrát koupil, tak strojnásobil dneska, jo, některý ty byty fakt. No jako měl jsem tady, byl jsem se podívat na pár bytů v roce 2, to bylo, tyjo, 2013, no. A tyjo, takový, jako, to bylo zadarmo, jako, dneska, když na to koukáš, tak si říkáš, ty vole, jsem byl byt, to myslím, že koupit 10, jako, no, jako kdybych měl prachy, jako, ale víš co. Tenkrát měl prachy, měl kupovat byty. Tyjo, to je jako neskutečný věci to tady byly. A já můžu dát možná tady jako úplně konkrétní příklad na sobě. Já třeba teďka scháním druhý auto. Kdybych šel k nějakému importérovi nebo jako dealerovi,
co mám teda použít za argumenty? No, protože ty argumenty v nákupu bytu a v nákupu vozidel jsou vlastně dost podobný. Prostě jich je tady, za A jich je málo a za B jich je chce až moc lidí. Jo. Ale znovu je to to načasování. Asi jako když za covidu není dostatek aut, tak asi nikdo ti nebude, budeš rád, když ho dostaneš do půl roku, ještě můžeš vyjednávat o tom, jestli teda za nějakých podmínek nejde zrychlit. Do půl roku ta doba dodání, jo. Pokud z vás chceš třeba nějaký model na míru, typu barva, že jo, a to, nechceš nějakou specifikaci. Klasiku, no jasně. Jo, tak možná si budeš muset ještě jako připlatit, jo, za to. To je prostě, tak to je. Opět říkám, dneska jsem četl článek na internetu, vyskočil na mě. Na Facebooku. Na Seznamu. A psali, jak, a to už jsem zažil předtím, jako, ale psali, že zase vyskočily ceny o jetech aut třeba. Jo. Loni snad o 15% v průměru. A říkali, no když jsi jako snad před rokem, že ten nějaký ojetej Volkswagen Golf stál 400 něco tisíc a teď stojí asi o 50 tisíc víc. Jako. No, ale má prostě třeba o 30 víc na to. Vlastně, no tak to je prostě vítr fouká, že to věc nabídka, poptávka. Co je, jako pokud ale se bavíme o nějaký... Můžu použít v té jako situace nějaký argumenty, že přijdu za tím dealerem, on mi řekne, hele, čipová krize, prostě auta nejsou, proto je to tak drahý, žádnou slevu nemůžeme dát. Mám nějaký jako já argumenty v rukávě, které můžu použít. No buď bys musel mít, já nevím, co bys musel mít teda za argument. Hele, ale když, a to mi vysvětloval když si jeden kamarád, co dělá pricing, tak on říkal, dokonce měli nějaký článek o tom někde na LinkedInu, Václav Lorenz, jo, děkuju. A tak to, když také si lidi dohledají, Pricing Idiot se to jmenuje. A on přes... Dark se... Neměli Agošku na to? No, on má nějakou svou agenturu. Jo, vím, asi vím, koho myslíš. Pardon, on se jde ještě jednou. Pricing, on dělá jako pricing. Byl Václav na Lorenz, Vše, pricing. Měl kurz, je to myslím. Možný, jo, myslím, že jo. No. A Pricing Idiot je ten jeho, ne podcast, ale když lidi píšou... To už se teď tolik nedělá. Když píšeš, že jo? Blog, jo, měl blog. Teď, hele, jsou lidi, kteří píšou. Jsou lidi, kteří ještě blogujou, ale no. Tak on říkal, že vlastně ta první úvaha je, že je dobrý dostat se k co největšímu dealerovi, protože ten má pravděpodobně nejlepší dohodné podmínky s výrobcem. Takže tím může nabídnout jako dobrou cenu. A on mi říkal, že často tyhle lidi jedou na takzvaný jako bonusy. To znamená, že oni mají třeba ve smlouvě, že za ten rok musí prodat nějaký počet aut a když ho prodají, tak dostanou jako bonus. Takže pro ně někdy je zajímavější, vlastně když se blíží konec toho období, prodat vlastně ty auta, kdybych to přehnal, i trochu pod cenou, jenom aby, to jsou takový ty akce... Aby to tam nahonili. Citroen Jaro, podle mě teda. Jo, to je to, že oni potřebují v nějaký období nahonit ten objem. A klidně ti to auto dají opravdu o 30% levnějc za tu nákupku, protože v tu chvíli je pro ně zajímavější, a to je zase ty priority, pro ně je v tu chvíli zajímavý ten objem, než ta cena, protože oni si potřebují šáhnout ten bonus. Pokud propásneš vlastně tohle v období, a je dobrý jako si třeba dopředu v přípravě zjistit, který ten dealer má tohle v období kdy, nevím, jestli je to synchronní pro všechny v nějakou, anebo to myslím, každý že to má úplně nebude a nejsem si jistý, jestli to v období upřímně mají v dnešní době, protože já mám zase kamaráda, který pracuje u jednoho toho dealerství a on mi říkal, že hrozně se těší na to, až ho zavřou jako covidem. Ne kvůli tomu, že by jako nechtěl být v práci nebo chtěl tam být za nějaký jako procento svý mzdy, ale protože reálně jeho mzda je navázaná na variable a oni nemají co prodávat. Jasne. Takže pro ně je výhodnější být jako spíš zavřený. No. Tam je blbý, že já už mám ten mindset toho, že vlastně chápu, že mi to ten člověk jako nechce prodat s nějakou slevou. Já teď spíš se snažím jako mluvit o tom, když jsme v nějakém normálním období, jo? Trh funguje normálně, prostě, tak to je jedna úvaha, jako vlastně podívat se, jak daleko jsem od toho výrobce z hlediska těch dealerů. Jak velký to je vlastně jako prodejce, takže jít k tomu největšímu, ten má pravděpodobně nejlepší podmínky. A samozřejmě vychytat to v období, kdy pro ně je zajímavější ten objem než ta cena, že tam pravděpodobně vyjednáš lepší cenu, nebo ten člověk bude ochotnější vyjednávat o ceně. Pokud on ví, že na ten bonus stejně nedosáhne, no, tak si potřebuje vidět aspoň na té ceně. Tam bude nižší pravděpodobnost, že bude ochotný vyjednávat o ceně. Samozřejmě, když ty máš ale tu batnu, a já jsem takhle vyjednával, když jsem se bavil, jako když jsme kupovali třeba Citroen a Berlingo, tak v Praze jsem vyjednával s jedním nakladně a něco u Plzně. Ale teď přesně jsem zvažoval ty priority. Když to koupím v Plzni o 10 000 levnějc, tak ale každá servisní prohlídka, že to bylo na leasing, takže první 3 roky to musíš vozit tam. Ty, kolik času vlastně já ztratím cestama do Plzně. Protože ten v Plzni nejdřív nechtěl vyjednávat,
Tak já už jsem ho přestal jako řešit a to bylo zajímavé, když jsem to téměř podepisal nakladně, tak on mi volá, jak to je teda. Říkal, že sorry, že jako nebyl ochotný se bavit o ceně a to, takže už to podepisuji jinde. A on říkal, počkejte, a kolik byste teda jako si tu cenu představovali? A najednou on vycítil, že já mám silnější pozici, tak byl ochotný se najednou začít bavit o ceně. Mm. Já jsem říkal, hejte, jako pokud se bavíme v řádu 10-20 tisíc, tak to asi pro mě jako smysl nedává, abych jako z Prahy jezdil. Teď, že jo, ty tam necháš auto na 3 dny, když nedej bože, potřebuješ něco opravit, tak teď, že jo, ty jo, si musíš od nich půjčit auto, samozřejmě někde ti půjčí auto zdarma, někde si ho ale musíš platit, no tak teď jezdí ještě do Plzně půjčovat si auto, nebo jenom ta ztráta časová, jo, v rámci těch 3 let, tak jsem říkal, že se mi jako vlastně nevyplatí. Hmm. Takže Kladno je tady za rohem ze 6, jo, asi zase, když bych bydlel na Černém mostě, no tak možná ani Kladno by pro mě nebylo zajímavý a upřednostnil bych nějakýho dealera v Praze. Jo, znova, to je to, o čem mluvím. Často to není jenom o ceně. Často ty položky, které tam potřebuješ zvážit, je čas třeba, který budeš muset investovat, když to máš na leasing, že jo, a tak dál. Jo. Jaký třeba ta přesně firma ti nabízí nějaký zajímavý podmínky, jo, i pak třeba v rámci pojistných jako věcí a tak dál, a tak dál. Takže je tam výrazně víc faktorů. Někdy lidi řeší jenom cenu a koupí to levněji, co pak zjistí, že ty další podmínky jsou tak nevýhodné, že ušetřili na ceně, ale pak tratějí na všech těch jiných jako faktorech. Já teď, když jsem tě pro mě poslouchal a ty jsi říkal, že ti ten pán volal z toho Plzně, z té Plzně odhodně té ceny, co je ochotný nabídnout a tak dále. Mohli urazit. No, odkudkoliv, to je jedno vlastně. Tak já mám takovýho pána, on je v Bavoráku tady v Praze a on mi, když jsem si kupoval auto, tak mi psal pořád jako na jaře, tak pane Dunovský, venku je hezky, tak co s tím uděláme, že jo? Tady jsem si kupoval auto bez střechy. A teď už mi vychytrale volal na podzim, pane Dunovský, tak venku už je hnusně, co s tím uděláme? To se mi hrozně líbilo. Jako, že chtěl vyjednávat. Ne, evidentně jako nějakým kurzem už prošel, že věděl, jak na mě, víš. Okay. Tak to je i opačně, no jasně. Jo. Za mě ale je to pořád, ať už jsem dodavatel nebo klient, že jo, přesně já nikdy nevím, kdy vás tebe budu potřebovat jako dodavatele. Přesně budu v nějaký jako fázi potřebovat zrychlenou dodávku, pokud nepeču o ten vztah, pokud se tam nesnažím o nějaký to win-win průběžně, že jo, tak pak přesně ty lidi, proč by mi jako měli vycházet vstříc, když já najednou něco potřebuji rychle nebo spolehlivě nebo kvalitně, když já je jako tlačím do nějakých nevýhodných podmínek jako přivědná. Takže někdy je dobrý zvážit dlouhodobost. Jo? Můžeš dostat lepší cenu, ale možná, že když já třeba řeknu, ale já vám klidně zaplatím víc, ale rád bych, kdyby v rámci toho dlouhodobého kontraktu jsme měli tohle třeba jako zrychleně a tady, tak samozřejmě to jako když dáš, že jo, vyšší díško v hospodě a chodíš tam pravidelně, tak to pivo taky pravděpodobně dostaneš rychleji za to jídlo, než někdo, kdo je tam jednorázově, anebo často jako ještě se hádá s obsluhou, jestli... A to se mi stalo dneska, to je pravda. To přesně to, co teďka si řekl, tak se mi dneska stalo, protože já když přijdu tady do kavárny, kam chodím jako pravidelně, tak oni jsou tam na mě milí, přinesou to hned, nemusím čekat na nic a tak dál a tak dál. A k tomu udržování vztahu, já si pamatuju, že jsem četl někde... Možná v knížce o táty, to bylo, že o JFK, že on si pravidelně vedl, jako když byl ještě senátor, tak si vedl kartotéku o jako záznamy o lidech, kde se přepisoval takový ty poznámky k těm lidem. A vždycky, když s nima telefonoval, tak si nejdřív, jako, nebo měl je potkat, tak si přečetl ty poznámky, co tam jako k tomu měl, viděl, že se jim narodilo dítě, nebo že třeba někdo zemřel a tak dál. A využíval těch informací natolik, jako že když mu přišel, tak říkal, tak co ten rozvod, nebo co ten narozený syn a tak dál. Úplně po konkrétních věcech, jak kdyby se s tím člověkem bavil před týdnem. Jasný, tak to je zase třeba, jak jsme se bavili minule o těch principech v rámci vlivu nebo rozdíl mezi manipulací a vlivem nebo vyjednávání, tak samozřejmě sympatie, pokud jako si pamatuju nějaké informace o lidech, které jsou pro ně důležitý, tak působím sympatičtěji, protože ten člověk si říká, aha, on mi asi poslouchal, jo, asi mu na mě záleží, protože si pamatuju informace, které 90% lidí vypustí po skončení jako schůzky. To je samozřejmě jako zajímavý. Jo, takže jako pracovat s těma informacema, mít někde zapsaný, jestli klient má 2 děti a třeba se ho zeptat na to, co ty děti covid, jo, tak je to asi milejší rozhovor, než když měl jste vy děti nebo ne? A třeba na tohle fakt slyšej ty vodní lidi. Jo? Pokud už ti říkali, že mají 2 děti a ty si to nepamatuješ, jsi třeba vzdušnej, tak buď by si tohle měl zapsat, protože si to přirozeně nepamatuješ, protože oni si říkají, tak proč jsem mu to vlastně jako říkal, že on si to stejně jako nepamatuje a může to spíš ten vztah oslabit, jo? Tak on si ani nepamatuje, že mám jako... Jo? Tam je spíš větší problém, že si nepamatuješ to jméno. Jo? I to je někdy fajn, zvlášť když
tuší, že tomu člověkovi na tom záleží, tak je dobrý fakt si třeba udělat poznat, tak to jsou, že jo, ve firmách ty customer care systémy, že jo, kde fakt máš jako k tomu klientovi prostě databázy, třeba co je pro něj důležitý, co jsou nějaké jako důležitý témata a tak dál, protože nejen, že jo, ale někdo toho klienta může převzít po tobě a měl by jako vědět, že jo, co už se tam vyjednávalo, jaký jsou třeba důležitý témata a tak dál. Pokud si tohle nepředáte, tak začínáš od nuly a některý klienty tohle unaví. Znám biznisy, kde třeba ten biznis měl vysokou fluktuaci těchto accountů a fakt jsem slyšel, jak ty klienti říkali, že tady každý čtvrt rok je někdo nový, co to je za firmu, já nemám furt chuť navazovat vztah s někým jako novým. A radši vás jako dodavatele opustějí, protože tam nevnímají stabilitu, jo, a je to pro ně otravný furt jako se seznamovat s nějakým, jo, oni mi vždycky někam pozvou a já už nepotřebuju, já potřebuji jednoho stabilního accounta, jak se říká, že to ten kontakt. Ještě jednou, teďko ta doba je taková, že asi jako možná tohle to není rozhovor bez data spotřeby, protože spousta těch věcí je takových relativně aktuálních, jo, prostě asi prostě ta doba je taková, jo. A spousta lidí bude zkoušet vyjednávat o navýšení mzdy nebo prostě nějaký víc penězích v práci a spousta lidí asi taky bude chtít třeba z té práce skončit, protože prostě si našli třeba něco lepšího. Jakým způsobem nějak řekněme skončit v práci nebo naopak někoho ukončit v práci jako z pohledu zaměstnavatele, tak aby si jako nezničil ty vztahy mezi tím člověkem, když ti na tom záleží. Hele, jo, a to myslím, že je ten mindset, jako pokud, já vím, že jednou jsme s jednou firmou tohle téma řešili, jsem si to různě rešeržoval a samozřejmě taky už jsem někoho jako propouštěl, třeba když jsem byl v té Namíbii nebo i jako teď v té firmě, kterou mám, teda jako malou firmu, že, takže nemám jako mám vždycky jednoho, dva zaměstnance. Samozřejmě ten mindset je jako rozloučit se s tím člověkem tak, že, nebo minimálně můj jako názor a přístup k tomu, že jako rozloučit se s ním tak, aby když se s ním potkám na ulici, tak jsme nemuseli jako se vyhybat. Jo. Prostě s nějakou úrovní, s nějakou ctí. Někdy je možná lepší dát tomu člověkovi jako dva platy navíc a ten člověk třeba chodí a říká, hele, jo, rozloučili jsme se, ale bylo to fair, ten člověk byl milej. A nikdy nevíš, jo, efekt motýlých křídel, jo, Praha je malá. Yeah. Když ten člověk chodí a říká, to jsou svině, jsou ajzlové, oni ty mě vyhodili, ještě se. A pak, že jo, tenhle člověk tohle šíří, no tak pak někdy hůř scháníš zase nový lidi, jo, a pak platíš složitě headhuntry, aby ti sehnali jako nový zaměstnance a vlastně utratíš víc za nábor, protože se o tobě říká, že tak někdy je lepší jako investovat do toho, říkáš mu outplacement, že jo, do toho, jak se vlastně loučí s lidma, protože když ty lidi odejdou a mluví o tobě hezky, no tak tím tak trochu investuješ do náboru, jo, protože samozřejmě, když že jo, lidi se ptají, hele, co to je za firmu, jak se tam jako funguje, a někdo řekne, to jsou hajzlové, jako oni ty, jo, oni tě zneužijou, vycuce a pak tě vykopnou, když už jim přijdeš neužit, tak to asi není dobrá vizitka. No, jako to, takže jako budovat tu kulturu, kde i ten odchod je nějak jako hezky udělaný, je jako základ. Okay. Samozřejmě s některýma lidma se nejde rozloučit úplně v dobrým, zase jsou tam nějaký pravidla, udělat to, jo, to byl hezký film, je Lítám v tom. Jo. Teď jsem to chtěl říct, jo, ale George Clooney. Jo, prostě samozřejmě jako je dobrý, když naplánuješ dobrý čas a místo, čistě jenom psychologicky, no tak, že jo, když tomu člověkovi oznámíš, že odchází a oznámíš mu to na začátku dne, on ještě celý ten den tam bude pracovat, no tak to bude asi trochu divný. Jo. Když mu to oznámím třeba 2 hodiny před koncem, nebo jo, řeknu mu, hele, dneska už ani nemusíš jako tady zůstávat, vidím, že je to pro tebe jako těžký, chápu, klidně běž domů, jo, vem si volno, jenom ať, jo. Samozřejmě rozdíl, když mu to říkám ve chvíli, kdy je na to připravený a může odejít trochu se ctí, než když pak brečí v kanceláři, teď všichni na něj koukají, ptají se, co se děje, může to být velmi jako nepříjemný, takže měl bych samozřejmě zvažovat, kdy, jak, jo, jako aby ten člověk měl nějaký komfort. Jo, samozřejmě někdy je dobrý i pak třeba mít nějaký klidný místo a ne říct, hele, tady je za chvíli meeting, tak se zbála. Já říct, hele, kdybyste tady chtěl chvíli ještě jako sedět, chápu, jo, je mi jasný, že tohle není prostě příjemná informace, beru. Jo, ale zase není dobrý takový to se moc jako omlouvat, chodit kolem horký kaše a jo, že ten člověk pak musí to být jako, jako v něčem jako věcný, jasný, prostě. Tak pro obě strany to není příjemná věc. No jasně. Hele, tyjo, já kdykoliv jsem se s někým loučil, mě to bylo velmi jako nepříjemné. Vlastně. Hmm. Ale někdy to prostě jako ta spolupráce nefunguje. Je fajn být faktický, jo, jako uvíc nějaký jako fakta. Samozřejmě je dobrý taky jako vnímat, v jaký fázi třeba toho člověka, že ho propouštíš. Někdo
když ten člověk je hodně seberealizovaný, jak je třeba Maslowova pyramida potřeb. Jo. Samozřejmě, když propouštíš někoho, pro koho to fakt může znamenat, že jako přijde o peníze a teď jak žije jako z měsíce na měsíc, tak musíš dobře opečovat ty základní potřeby. Jo. Ten člověk má strach, ale tyjo, co já budu dělat? Počkej, jako to já nemám ale na účty, jestli mě teď vyhodíš. To je vidět i v tom, že lítám v tom, jak ty lidi říkají, z čeho teď budu jako platit hypotéku. Jo, víte, já mám děti, které musím platit zdravotní pojištění, jo, a jsou úplně zoufalí. Jo. Tak tam asi jako musím to líp opečovat a dobře zajistit, třeba, aby jako fakt ty lidi se tam úplně zroutili. Když ten člověk primárně tohle má situovaný dobře, že ho to finančně zrujnuje a je to víc o tom, že pro něj třeba bude větší zásah, protože ta potřeba někam patřit. Jo. Jsou lidi, kteří prostě jsou ty vodní a oni říkají, počkej, jako já už se neuvidím s Lavinem nebo s Tomášem nebo s Adamem. Jako, počkej, jo, tak možná dobře opečovat, aby se ten člověk mohl nějak dobře rozloučit s tím týmem. Jo, večírek na rozlouču, já nevím, jo, protože jeho zasáhne výrazně víc to, že půjde do týmu, kde ty lidi nezná a on byl hodně navázaný na ty lidi. Jo. Pak jsou samozřejmě lidi, kterým jde víc o jako to téma, jo, chodí do práce, nemají tam úplně jako vztahy, nebo ty nejsou úplně klíčový a jde víc o to, tak jako s těma někdy paradoxně ty ocení, že řeknou, hele, vlastně nejdřív jsem tu výpověď vnímal jako neštěstí a za rok se ukázalo, že to byl vlastně zajímavý posun dál. Jasně. Jo, a tam, jak on jim to přerámoval, že vlastně každý konec je jako nový začátek. On to říkal dobře, no, ale zase na druhou stranu tam, v tom filmu to chtěli jako povýšit na jinou úroveň a dávat jim ty padáky přes internet, jo, přes video, jo, bylo, což bylo úplně jako absurdní. To je hezký to téma, co se dá dělat v onlineu a co se musí dělat jako prezenčně. No ne, protože to je přesně, jak jsi říkal i na začátku, prostě některé věci, jako i vyjednávání přes nějaký Zoom nebo Skype nebo něco. To je těžký, jako, jo, protože jako, když někým vyjednáváš, jo, přes Skype, no, tak, nebo jako v reálu, tak se reálně po tom vyjednávání musíte zvednout, podat si tu ruku, rozloučit se a jako třeba se ještě chvilku bavit, nebo pak odejít. Jo. Když to přes ten internet jenom zmáčkneš tlačítko a vypneš to. Jo. Což u vyjednávání něčeho, co jako vlastně vzniká, tak je hrozně jednoduchý, protože jako chcete mít jako stejný cíl. Ale když vyjednáváte o tom nebo nevyjednáváte, jenom poznamuješ to, že ten člověk jako skončí, tak ten jako cíl máte rozdílný, že? Tak po to je to jako nepříjemnější. Ne, asi vždycky, ne, ale jako... Ale ta situace je prostě úplně jiná. No, hele, a zase záleží na kontextu, že jo? Jestli propouštíš z organizačních důvodů a prostě nějakých jako 10-20% musíš jako propustit, je asi snáš se ti propouští někdo, kdo fakt nefunguje, jo, jsou tam nějaký průšvy a tak dál a máš nějaký jako regulární opěrný bod, než jako vysvětlovat, proč jsem teda dostal výpověď já a ne někdo jiný, jako na základě čeho, jo, tak to někdy může být nepříjemný, protože jako někoho si propustit prostě jako musel, jo, ale je dobrý si to minimálně velmi dobře připravit, nějak zdůvodnit. Zase nejsem jako HR člověk, který zná ty zákony, takže že jo, některé věci může říct, některé ne, prostě tak dále. On to má nějaký právní specifika, do tohohle já nevidím, ale jako čistě psychologicko z vyjednávacího hlediska si myslím, že je dobrý zvážit, jestli to, že šetřím na odstupným, se mi nevrátí jako někde v reputaci, prostě a tak dále. Protože promiň, teďka zase do toho jako trochu vstupu, protože brácha položil teďka vlastně docela dobrou otázku, ale ona vycházela z diváckých dotazů, že jsme se ptali, co ty lidi jako konkrétně zajímá. A možná ještě předtím, než jako někoho konkrétně jako propustím a jak to udělat tak, abych neponičil ty mezilidský vztahy, tak je spíš otázka, jak vlastně motivovat třeba pracovníka, který není úplně tak výkonný, ale nechci se ho zbavovat, protože prostě různý situace na trhu a tak dál. Když bych měl využít něco z vyjednávání, tak to, co... Jako jestli se to dá vůbec jako vyjednat. Jo? Hele, za mě jako... Je tam velký prostor, jo, a to je, ty potřebuješ zjistit, co se děje. Jo? A teď já někdy v koučování mám rád takový model, jo, když třeba z tvýho pohledu ten člověk nefunguje. A teď je otázka, že jo, nefunguje z tvýho pohledu, že máš, já znám manažery, kteří říkají, hej, potřeba by ty lidi jako pracovali víc, jo, aby byli víc proaktivní a to. Já říkám, no a jakože no, oni nepracují. No, oni jako dělají standardně, ale bych potřeboval, aby dělali standardně. Já říkám, no ale jako, tak to je vaše očekávání. Jo? A některý lidi prostě fakt chodí do práce pracovat. To, že byste byli rádi, kdyby ještě jako doma přemýšleli o té práci. A to, některý to nechtějí, protože mají doma děti, mají svý kroužky, partnera, oni chtějí přijít domů, vypnout a to, jo. Takže jako buď bych je za to měl platit, že teda ještě doma přemýšlej jako o práci, nebo prostě to je jako u některých lidí je to standard. Je to skoro jako přijdeš někde jako nefér, jako chtít po někom,
aby mi jako v 8 večer odpovídal nějakou SMS-ku nebo e-mail, ty, jako to bych se jako stydil já sám. Jako. Jsou i země, které už to zakazují, že myslím Francie, že vlastně nesmíš. To jsou takový komunisti, jo, no, úplně, ale, jako, to ale, že to nesmíš, bych nebral jako příklad. No, ale myslím si, že je fajn, když jako je jasný, že ten šéf by neměl těm lidem třeba fakt posílat maily ve 8 večer, pokud s nima nemá dohodu, že je to OK pro ně. A nebo nejsou placený za flexibilitu. A je to taky neetický podle mě, nebo jako nevím, prostě nepříjemný. Tak může být nepříjemný, správný, neodpověď šéfovi na SMS-ku, když ti napíše, že jo, třeba v 8:30 večer, ale měl bych si to pak já buď s tím šéfem vyříkat a říct, hele, odpověděl jsem ti, ale musím říct, že bych nerad, jako vlastně, když přijdu domů, tak bych potřeboval fakt vypnout, čistě psychohygiena a tak dále. A to se dostáváme jinam, jo. Za mě je dobrý jako zjistit, jestli ten člověk nepodává ten výkon. To je jedna věc, teda jak vůbec já hodnotím ten výkon a jaký jsou ty moje požadavky na to, když říkám, ten člověk není dost výkonný. Tak jestli ho porovnávám s nějakou skupinou, vůči nějakým kritériu, jo, když prostě někdo má vyrobit 10 produktů denně a vyrobí 8, tak a je to průměr, no tak je. Když ho zase porovnám s týmem, který je sice brutálně rychlej, ale česká norma je 10, tady všichni dělají 20 a já dělám 12, tak v porovnání s těma výkonejma já působím nevýkonně, ale v porovnání nějakým celorepublikovým kritériu jsem vlastně nadprůměrný. Jo. Takže některý ty manažeři by si měli uvědomit nejdřív, jako vůči čemu vlastně porovnávají výkon toho člověka. To je první věc. Jako. Druhá věc je samozřejmě, když ten člověk nefunguje, tak jedna možnost je, jako, když sleduješ třeba pracovní křivku toho člověka, tak některý manažeři přesně říkají, no tady měl propad. A někdy vlastně já říkám, no a kdy to jde nahoru? Že to jsou zajímavé místa, kdy se s tím člověkem můžu bavit. On je třeba nejhorší v týmu a nejhorší vůči kritériu. Ale ten výkon většinou kolísá. Takže když ho chci motivovat, tak můžu říct, hele, tvůj výkon třeba v porovnání s jinými je podprůměrný. Ale já znám, jako, znám u tebe momenty, kdy umíš jako jít nahoru, kdy třeba ten výkon jde nahoru. Co to je za momenty? A ten člověk řekne, no tady mě to víc baví, protože je to třeba zajímavější práce. A ty zjistíš, že on třeba dělá práci, která ho vlastně nebaví a nikdy to neřekl. A proč si neřekl třeba, tak OK, tak se pojďme pobavit a může dojít ke změně náplně té práce. Jo, a najednou ten člověk o to začne bavit. Já jsem fakt zažil v koučování pána, který vlastně měl problém s time managementem a to, ale ukázalo se, on pak při třetí zkoušce mi říká, hejte, no upřímně, já vlastně jako nemám problém jako dělat víc. Jak klidně, jako mě to baví, já jsem trochu workaholic a mě baví jako dělat třeba i 12-14 hodin, ale já potřebuji dělat práci, která mě baví. Říká, no a kolik teda z toho, co děláte dneska, je teda, co vás baví a co ne. A byl ten poměr byl třeba 40-60. Říkám, na čím to? No, on říkal postupně ty úkoly, který dostal. Říkám, jo. A vlastně se ukázalo, že problém není time management, ale že on není schopný říct svý nadřízený nebo nadřízený, že vlastně dělá práci, která ho jako nebaví. Jo. Takže to je další jako faktor. Jo. Je jedna věc je, jestli ten člověk umí to, co dělá. Tak pokud ne, no, tak mu musím pomoct, aby jako to uměl. Jo. Druhá věc je, jestli teda ta motivace, jestli to vůbec ještě baví ta práce nebo nebaví. Tam je zajímavá technika podívat se na to, kde se vytratil tenhle moment. Jo, jako vrátit se do momentu, je to jako v partnerství někdy. Jo. Když to lidi řeknou, my už se nemilujeme, tak někdy může být zajímavý říct, a co se stalo? Jo, a někdy přesně přijde dítě, rutina, ty lidi spolu chodili ven, najednou přestali vlastně spolu netrávit nějaký kvalitní osobní čas. Můžete říct, no a jak se teda, jo, to bylo to vyjednávání, jak se teda můžou znovu obnovit ty věci? Jak dostat do vztahu znova ty věci, kdy vás to ještě bavilo. Jo? Tak si vezmeš paní na hlídání, abyste spolu mohli jít do kina. Prostě, jo? Abyste znovu spolu trávili nějaký osobní, intimní, kvalitní čas a nejenom jako vyměň plenku, pomož. Jo? Říkám, že ty, tak... Rád bych předeslal, že koukáš na mě, ale já ten problém nemám. Ne, ale že se ti narodilo teď, že jo, jako dítě, jo, moc blahopřeju ještě jednou. Jo, a v některých vztazích tohle začne být to rutinní a vlastně někdy je dobrý vrátit se do momentu a to i v té práci. Pokud ten člověk je demotivovaný, tak někdy je dobrý zjistit vlastně proč. Kde je ten moment, kdy se to vytratilo? OK, on třeba řekne, hele, to byla změna, jo? Nebo mu přestali, jo, to je, když přišel někdo jiný do práce a jo, tak někdy to může být způsobený, že už mu vadějí třeba, jo, jak ty lidi, jo, že se spolu nebaví. Takže někdy je to o změnu třeba toho týmu, jo, nějak přeorganizovat, že třeba seděli jsme spolu v kanclu a protože přišel někdo novej, změnili se kancly, tak ty jsi mě přesadil k někomu jinému a mě to bavilo s váma. Jo, teď, jo, takže ten výkon klesá. Takže někdy je dobrý vlastně zjistit, kde byl ten moment, kdy ten člověk ještě fungoval a co se změnilo jako v ten moment? Jestli se tam nedá vyjednat teda návrat k tomu, že ten člověk se vrátí do toho týmu nebo do té kanceláře, kde seděl, nebo k té náplni, kterou měl. Pokud zjistíš, že
všechno je v pohodě a ten člověk stejně nefunguje. Tak je dobrý ale zjistit, jestli teda nefunguje, protože prostě už je vyhořelej, ta práce ho nebaví, tak tam jako se s ním můžeš teda bavit, jestli jako když se změní nějak náplň, ten člověk znova naskočí, pokud ne, tak jak se říká, že jo, můžeš dotáhnout i mrtvou krávu na Mount Everest, co tam sní, jako jo. Jo, takže, hele, já vždycky říkám, že jako to je to bičování mrtvého koně, nebo jo, jakože když zjistí, že ten kůň je mrtvý, jak už nemá smysl bičovat, jako jo, že jedeš na mrtvém koně, nebo tak nějak se to říká. Takže jako já vždycky říkám, že manažer není primárně zodpovědný za motivaci těch lidí. On je primárně zodpovědný za to, aby ty lidi nedemotivoval. Když už někdo ráno vstane a těší se do práce, tak já bych mu neměl házet klacky pod nohy. To je pravda. Ale pokud někoho ta práce jako nebaví, tak já jako můžu dělat divadlo, můžu dělat šarádu, pokud ta práce nebaví. To je tvoje odpovědnost. Jako buď teda máš říct, že mě ta práce nebaví a vyjednávat o změně pracovní náplně, anebo se můžeme dohodnout, že tak jako já ti nic lepšího nabídnout neumím, ale je divný, abys chodil sem a nebavilo tě to, protože tím demotivuješ třeba ostatní a pokud tě to nebaví, tak se pojďme domluvit, jak se třeba jako právě jako nějak hezky rozejdem. Jo. Ale nejhorší je, když lidi uvíznou v práci, která je vlastně nebaví. Ale protože nic jiného se v tom městě nenabízí, tak tam chodí dál. Ale teď tyjo, tak ty složitě řešíš, jak je motivovat, ale já když se ráno probudím, to je primárně moje odpovědnost, jestli mi baví moje práce nebo nebaví. Samozřejmě, že tam manažera, který mi to znepříjemňuje, no tak jo, ale že tvoje role není primárně mě motivovat. Jo. A samozřejmě taky v nějaký fázi můžu přispět té motivaci, ale pokud ta práce lidi nebaví, tak se můžu přetrhnout a stejně jako. Jo. A třeba tady přesně zvedání platu, třeba i vyjednávání o platu, když by někdo se mnou vyjednával platu, tak moje první otázka třeba z hlediska zaměstnavatele nebo manažera by byla OK, kromě toho platu. Jo. Co jiného tě tady jako baví, nebo proč tu práci děláš? A než bych začal tomu člověku přidávat, tak bych si nejdřív zmapoval, jestli je to vlastně dobrá investice. Mm. Jo, pokud to člověka ta práce nebaví, já mu přidám, tak je velký riziko, že on si na ty peníze rychle zvykne, jo, místo oběda za 150 si koupí oběd za 200 a stejně nákladově bude jako na konci měsíce na nule. Jako. A nebo já jsem chtěl říct, jako možná, jako jaký máš výsledky prostě, jak prostě ukáž, že na to máš, jo, nebo prostě, že uděláš něco navíc třeba. Jo. Já jako chápu firmy, které prostě, nebo ne chápu, ale prostě je spousta z firm, asi každý je známe, který využívají toho, že lidi prostě jsou mladí, nemají tolik třeba zkušeností nebo tak, anebo prostě to má jako firmní kulturu, že prostě tam se maká prostě do 8 do večera a jsi divný, když jdeš pět domů. Jako. Jo. A nepřijde mi to jako správný, ale tak asi jako všechno, co s tím můžu dělat. Prostě taky firmy existují. No jasný. Jo, a je to realita. Jo, ale jenom jako pokud opravdu ten člověk třeba jako neplní, tak je dobrý vlastně nejdřív teda zjistit, z jakého pohledu neplní a pak jako zkusit zjistit, co je ten důvod. A to je vlastně to integrativní vyjednávání, jak jsem vlastně říkal v tom minulém díle. Když chci někoho přesvědčit, tak nejdřív musím pochopit, jak uvažuje. Jo, a pak můžu začít argumentovat. Takže jo, pokud prostě já nevím, proč ten člověk nefunguje, můžou to být osobní problémy, že? Tak můžu říct, OK, ale vem si třeba měsíc jako dovolenou, hoď se jako do pořádku, vyřeš si to doma a pak se vrátí a ti to místo podržím. Ale není pro mě dlouhodobě udržitelný, že ty mi tady jako pláčeš nebo máš nějaké emotivní výbuchy jako před klientama, protože mě to ten biznis ohrožuje. Jo. A tohle jako nemůžu dlouhodobě jako tady jako akceptovat. A možná bych ještě, promiň, teď jsi to vlastně hrozně hezky jako popsal. Jo. A mě z toho tam vyskakovalo vždycky jako, že já nevím, jestli to bylo školou nebo čím, ale prostě mám někde nějak asociovaný jako motivace zpomalu se může rovnat po některých momentech i manipulace. A vím, že tam přišel jeden z těch jako diváckých dotazů, jak člověk pozná, že s ním je manipulováno. Dá se to vůbec jako pak jako v takový ty příklady prostě v práci, ale tak já ti přidám, ale prosím tě hlavně to dodělej, což už může jako narážet na tenhle ten mantinel. Hele, OK, samozřejmě každý má tu citlivost k tomu jako to poznat jako různou. A samozřejmě některé ty techniky, že třeba zajímavá technika je ten princip konzistence. Pokud, a to jsou někdy manažeři, kteří třeba neumějí být drsný, tak začínají takovým tím, to je to jeskyňky nebo salámová metoda, jo, low ball se to někdy jmenuje, rozklad informací v čase. Mm-hmm. Ale potřeboval bych, jestli bys mi nemohl pomoct, dělám takovou prezentaci a potřeboval bych, jestli bys tam mohl udělat do toho nějaký ty vstupy. Je to takový, jako, je to takový projektiček. Jo, zdrobně linky, je to na chvilku. Jo. Když já už teď vím, že
Za měsíc od tebe budu potřebovat, abys tu prezentaci dodělal, přeložil ji do angličtiny a ještě ji odprezentoval na vedení v Brně a budeš tam muset jet a připravit se na to a zabere ti to nějaký čas. A servíruji ti to postupně, tak za mě je tohle jako manipulace. Mm. Já nejsem k tomu člověku transparentní a tak dále. A dělají to někdy manažeři, který neumí být tvrdý. Řeknou, ale sorry, prostě teď tě potřebuji na tenhle projekt, to znamená, jako budu potřebovat tvoji kapacitu, pojedeš do Brna, přeložíš to a nechci o tom diskutovat, prostě tvoji pracovní náplň. Tak dělají to postupně. Je fakt, že některý manažeři tohle neví. Jo, zažil jsem to třeba kdy v kvedu, kdy kolegyně nadřízená mi přesně jako říkala, hele, volá klient, prostě potřebuje, aby jako nikdo tam jet nemůže, jo, potřeboval bych, jestli bys tam mohl jít odprezentovat jako nějakou nabídku a tak dále. Jsem říkal, hele, já na to jako mám, jako teď mám hodně klientů, nemám na to úplně čas, ona říká, hele, to je jako na chvíli, jo, vody jdeš tam, nabídka už je připravená, jenom to odprezentuješ, víc po tobě nechci. Klientovi se to líbilo, že ona mi volá a říká, hele, ten klient by rád v tom pokračoval, protože prý ho to zaujalo, jo, a teď by bylo divný posílat tam někoho jiného. Kdyby ona tohle věděla dopředu, že to takhle bude probíhat, tak by to mohlo být vnímaný vlastně manipulace. Proč mi to neřekla rovnou? Tím, že ale ona to sama nevěděla, tak někdo by mohl říct, hele, to je manipulace, já jsem byl do něčeho manipulován, ale za mě je to, jako tady je to v pořádku, jo, protože ona sama tu informaci nevěděla, ona nevěděla, jak se ten klient rozhodne. Takže já jsem pak byl vlastně vtažený do projektu, kdy, jako, kdyby mi někdo na začátku řekl, že budu muset ještě pak něco dodělat, pak tam jít znova. Samozřejmě pro klienta, prostě první, poslední klient je svatý, že jo. Jo, ale že mě to pak bralo kapacity odinut, nebo jsem musel dělat přes časy, jo, máš doma malé děti, úplně se ti jako nechce, že jo, dělat přes časy v nějakým citlivém období a tak dál, když ty děti jsou hodně malý, že jo, chceš být s nima, nebo i doma potřebuješ být. Ale nevnímám to jako manipulaci, protože ona to sama nevěděla. Jo. Kdyby to ten člověk věděl a sáčko nebo kouskoval mi to postupně tou salámovou metodou, nebo lowball, takzvaně jako nízký balón, že on letí nepozorovaně, nebo představu si to tak, a vlastně říká tomu odborně rozklad informací v čase, tak to už je jako manipulace. Jo, takže, no, ale jak to mám poznat? No, někdy je to velmi jako obtížný. To záleží na důvěře s tím člověkem. Samozřejmě poznáš to tak, když se ti to zopakuje po druhý. A někdy si můžeš ověřit, že to nebylo tak, že ten člověk říká, hele, já jsem to nevěděl, ty zjistíš třeba, že to věděl. Tak pak poznáš, že ti ten člověk jako lhal. Jo? Někdy je to obtížný jako to poznat. Já si vybavu jednu situaci, já jsem teda nebudu jako úplně do detailu, ale jednu dobu jsem někde pracoval a prostě přišli jsme do nějakého, řekněme, nového prostředí, kde byly prostě stovky zajetých zaměstnanců a svým způsobem jsme potřebovali vědět, kdo funguje a kdo ne. A tam jsme dělali to, že jsme v podstatě jako vymýšleli úkoly, které byly jako nesmyslný, nebo ne nesmyslný, ale prostě jakoby, že jsme vlastně jako nepotřebovali. Spíš šlo jenom o to, že jsme vymysleli úkol pro různý lidi nebo týmy a tak, aby jsme viděli, jak ho splní, v jaký kvalitě a aby jsme získali nějakou zpětnou vazbu, jestli fungujou, nefungujou a případně co se s tím jako dá dělat. Nevím, jestli úplně to je jako manipulace, ale asi možná jako svým způsobem, jo. Víš, že to není jakoby core věc, že prostě to není něco, co by ti zvedlo biznis nebo něco, ale že vyloženě jdeš, hele, řekneš, hele, potřebuji, abys udělal tohleto. I kdyby to byla, že řekneš nějakému manažerovi, ti skočí pro kafe. Jo. Prostě svým způsobem třeba i jako něco, nějaká blbej úkol, ale jenom chceš vědět, jak na to ten člověk zareaguje, co udělá. Hele, může být, pro mě je otázka, jestli to je manipulace, jako když nevidím do hlavy té druhé straně. Jako pro mě třeba reciprocita. Jo. Princip reciprocity, tak já na tom někdy vysvětluju rozdíl mezi vlivem a manipulací. Jestli už jsme to minule řekli. Zkus to znova. Jo, ale třeba jako, v tom pracovním kontextu by to bylo, hele, pokud já jsem pro tebe před rokem jako dělal na nějakém projektu celý víkend, připravovali jsme prezentaci, já jsem ti pomohl a tentokrát potřebuju já, tak je přirozený, že vlastně jako ty mi pomůžeš. A jenom řeknu, hele, Ademe, jo, nebo Tomáše, bych potřeboval pomoc. A ty přirozeně řekneš, jo, pokud se začneš cukat, tak já můžu někde na půl cesty je ten vliv říct, hele, ale pamatuješ před rokem, já jsem taky jako měl mít víkend tamhle na horách a zrušil jsem to, protože jsem ti jako pomohl. Teď bych to potřeboval vrátit. Tím už využívám ten princip reciprocity a používám ho už vlivově, protože nezafungoval nějak přirozeně, kdy ty řekneš, hele, jasný, pomůžu ti to, víš, jo, ty jsi mi pomohl před rokem. Už se nemůžu spolehnout na tu přirozenou funkci toho principu,
musím ho použít jako nástroj a říct, hele, ale nevím, jestli si vzpomínáš, před rokem jsme byli ve opačný, ale podobný situaci. Jo? Že ty jsi potřeboval pomoc a já jsem ti jaký pomohl. Když by to byla manipulace, tak já můžu teď za tebou přijít a udělat pro tebe něco malého, ale nechceš udělat kávu? Protože vím, že za týden nebo zítra budu potřebovat s něčím pomoct. Hmm. Někdy to dělají lidi, že lichotějí třeba. Jo, to je princip právě. Jo, říkají, je, ty jsi takový zlatíčko. Pokud to dělám záměrně, protože vím, že ten princip funguje, protože lidi pak mají tendenci být konzistentní s tou nálepkou, kterou to, tak pokud je, ty jsi tak skvělá, ochotná, některý lidi už to říkají tak automaticky, protože ví, že jim to získává sympatii a zároveň tu konzistenci, že je pak těžký něco odmítnout, když jsem vlastně zlatíčko. Pokud to někdo dělá záměrně s tím, že ví, že to takhle funguje, tak vlastně manipuluje ty věci. Jo? Takže pokud já ti dneska přinesu kávu nebo kytku a není to úplně standard, že jo, tak vlastně tlačím pak na tu reciprocitu a pokud je ten požadavek neúměrný tomu, co já jsem pro tebe udělal, tak a dělám to záměrně, tak za mě už je to jako víc vliv až manipulace. No? Prostě protože já vím, že funguje nějaký princip reciprocity, vím, že prostě když pro tebe něco udělám, tak jako za týden si budu moct říct o něco. Tak to je za mě jako manipulace. A tady bych měl prostě jenom být víc jako všímavý. Většině lidí upřímně, když jsou manipulovaní, tak jim to dojde. Hmm. Dřív nebo později. Tam je pak spíš otázka nějaký zralosti a schopností tomu čelit. Jo? V koučování jsem měl někoho, kdo říkal, že právě takhle často je posílaný někam na ty, že na ně jako tlačej a že si jako uvědomuje, že je vlastně manipulovaný. A že ho ta práce baví a to a nějak neumí těm lidem říct jako dost. A, takže on si vlastně dokonce uvědomuje, že je manipulovaný, ale nějak i tím, že z rodiny, prostě jo, nějaká výchova taky byla podobného rázu, tak on vlastně si to uvědomuje, jenom neví, co s tím. Hmm. A zatím jako nenašel buď tu odvahu nebo ten skill, jako se tomu postavit. Ale někdy je to i tady, to rozhodnout se, jdu jinam prostě. Sorry, jako pro mě tohle je neakceptovatelný. No. A často ty lidi v práci využívají třeba ten princip konzistence těch malých požadavků, který se postupně navyšují. Říká se tomu někdy ta volná, třeba volná pracovní pozice. Zase, když propustíš z týmu třeba 5 lidí, 2, tak některý lidi záměrně, přestože ví, že se nikdo hledat nebude, to by byla manipulace, můžu říct, ale my teď někoho scháníme, zkuste si tu práci mezi sebe rozložit, je to na pár dnů, týdnů, až někoho najdeme, budete v pohodě. Ten tým maká, že a ty říkáš, hele, tak, ale zdá se, že jste to zvládli, jo? Tak vlastně my jsme tu pozici uzavřeli, protože zdá se, že jako když trochu jako máknete, tak to zvládnete i ve třech. Mm. Pokud jsem tohle věděl dopředu, tak je to vlastně manipulace, protože já jsem získal váš souhlas s tím a tím, že ty požadavky kupím postupně, tak mozek jedná v souladu s předchozím rozhodnutí, tak nepředpokládám, že byste nějak extra rezistovali. Jo? Pokud to ale nevím, že se fakt stane, že my někoho fakt hledáme, akorát ten trh nikoho nenabídne, tak ale za mě, kdyby to byla moje firma, můžu říct, hele, jako vidím, že jste to ve třech zvládli, ty zas můžeš říct, na to funguje třeba technika označený konec. Já můžu říct, no, to jo, ale třeba doma už jsem dostal jako vykřičník, že jestli ještě jako jednou přijdu jako ve 8 večer nebo večer budu zodpovídat maily místo, abych trávil čas s rodinou, tak jako jo, už mi to dělá problémy třeba v sociálním jako životě. Jo. Tak někdy můžu říct, hele, já to takhle vydržím třeba ještě týden, ale pak už jako už to nechci. A nebo pak, jo, taky jsem zažil, že jsem byl pracovně přetížený a říkám, hele, já ještě vydržím jet takhle, ale už se mi třeba stává, že nestíhám odpovídat třeba na nějaký maily klientů nebo zapomenu prostě, jak je toho hodně. Mm. Jo, tak můžu říct, že já to takhle vydržím ještě třeba týden, 14 dní nebo měsíc, ale pak bych potřeboval, aby to bylo jinak, anebo pak už zase negarantuju, že jako budu doručovat třeba 100% jako práci, protože jsem unavený jako. Jo? Že někdy je dobrý, aby ty lidi a musí jako zvážit, a to je to rozhodnout se, nesmí jenom vyhrožovat, protože když se v ten moment nic ale nestane, tak ten člověk takzvaně imunizuje a řekne si, jo, oni remcají. Většinou manažer říká, oni vždycky remcají, když se zvednou cíle, když se zvednou lidi prostě přirozeně remcají, oni to dají. Když to ale dělám takhle každý rok, tak to samozřejmě jako dlouhodobě to není udržitelné. Ty lidi v nějaký moment pochopí, že se ty cíle posouvají postupně. Pokud se dosažený výkon, když ty lidi jako
že ho splnějí třeba 120%, tak pokud se to automaticky stává cílem na ten rok další, a takhle to dělám každý rok, tak ty lidi velmi rychle pochopí, že takhle se ta hra jako nedá hrát jako dlouhodobě, takže někdy pak i záměrně nesplnějí. A teď, když mají navázaný třeba bonus na čistě jako 100% splnění, tak když nedostanu bonus při 90%, tak pak je to 60 nebo 90, protože o ten bonus jsem stejně přišel, a lidi někdy záměrně jako snížejí výkon. Jo, protože začnou hrát tu hru, že začnou taky strategizovat. Teď si zároveň krásně zodpověděl druhou část toho dotazu, co tady mám napsaný, a to jak manipulovat s lidmi. Já myslím, že to popsal výborně. Ale... Já to obecně nedoporučuji, protože těm lidem to vždycky jako dřív nebo později dojde, ohrožuje to vztah, je lepší tu téma otevřít, na rovinu se pobavit a pak se případně rozhodnout, ale tady dělat nechci. Pokud jako takhle se mnou někdo jako jedná, je lepší najít si prostě jinou práci. A buď brát někde míň, ale být spokojenější, než když máš velký peníze, ale jdeš domů, stresuješ se, ty peníze si stejně neužiješ a akorát ti to jako ničí jako psychiku nebo zdraví. Jo. Já když tě tak poslouchám, tak jedna z těch nohou, o kterých jsme se vlastně bavili, vlastně, když jsme šli třeba běhat a povídali jsme se o tom, o čem bychom se mohli bavit, tak bylo, že teďka koučuješ nebo trénuješ je rodičovský, jak se tomu říká přesně? Situační rodičovství. Jo. Jak se třeba vyvarovat toho, abych manipuloval se svýma dětma? To ale není to někdy chtěný třeba. A někdy to je chtěný, někdy ne. Jako... To je jako velký téma, jo. Hele, hrozně zajímavá technika. Ale docela dobrý oslý můstek mimochodem. Pochválím se sám. Ale hrozně zajímavá technika z vyjednávání, říká se tomu někdy nucená volba. Samozřejmě, když to používáš ve vyjednávání s dospělými lidmi, jak oni někdy jako prohlídnou. Jo? Když se někomu zeptám, jsme se bavili výpovědi. Promiň, nucená volba? Jo, vysvětlím to na příkladu. Když někomu řekneš, hele, chceš tu výpověď podepsat ráno nebo odpoledne, tak to je takový to, já neříkám podepsat, nepodepsat, já říkám kdy. Hmm. Některý lidi ti řeknou, počkej, no je varianta, že to nepodepíšu a budeme se o tom ještě bavit. Jo, a vnímají, že jsou tlačený, že jako ty jim dáváš vlastně alá zážitek, že se můžou rozhodnout, ale vlastně vymezuješ ten prostor, ve kterým se můžou rozhodovat. Na malé děti tohle hrozně hezky funguje, než jim to taky dojde. A není to jako manipulace, jo. Prostě, že ty potřebuješ... Říká se tomu výchova. Ne, ty potřebuješ, aby si ty děti vyčistili zuby, že jo. A samozřejmě někdy, že ty dítě, ty děti, a to je právě o té práci s mocí, o tom jako situačním leadershipu a situačním rodičovství je hrozně velký téma, jako jak zacházíš s mocí. A když těm dětem dáš zažít pocit autonomie, že oni si něco můžou rozhodnout, tak oni v nějakém věku 3-5 let, prostě když jim řekneš, hele, a chceš si vyčistit zuby před večerničkem nebo po večerničku, tak samozřejmě to dítě má pocit, že může rozhodovat a řekne tak po večerničku. Už jsem zažil i který rodiče třeba řeknou, hele, jednou týdně můžeš jít spát na prasáka, jo, a říkají, ale je to jenom jednou týdně, vyber si, kdy chceš. Jestli to bude pátek, sobota nebo neděle, můžeš jít spát takzvaně na čuníka, na prasáka, takže si nemusíš mít zuby. Jo, a nemusím se každý den dohadovat, že jako zuby se musí čistit. Prostě samozřejmě zase jsou rodiče, kteří řeknou, ale to je nepřijatelný. Ty zuby se musí čistit jako každý den, to jako jim dáš jednou, povolíš tady, tamhle. Že pro některý rodiče tohle přijatelný není, jo. Ale tak to už zase pak záleží přesně na výchově, na stylu. Když řeknu, ale jasně, jdem spát na čuňáka dneska. Jo, ale je jasný, že je to jednou týdně. To dítě si může vybrat kdy, ale je to jenom jednou týdně. Takhle můžeš říct si, hele, jasně, můžete sladký, je to přirozený v každý rodině, nebo v každý. Prostě jsou rodiny, kde se jí sladký, jste to bez cukru. Že? U nás nic nejde. Vždycky přijde nějaký příbuzný, jak chce cukr do kafe, bohužel. Ale med máme třeba. Když přijdu ty děti, bacha, aby pak tyjo, neutráceli kapesný po cestě ze školy, že vykoupí tamhle jako večerku od sladkostí. Ale... Když si na to vydělá. Jo, ale můžu říct, ale OK, jeden večer děláme sladký jídlo, nechám na tobě, jestli to bude pátek, sobota, neděle nebo to, ale jako může se sladký, ale jenom jako třeba jeden den v týdnu. Jo? Nebo jen třeba říkám, jako jo, OK, když máte sladkou snídaní, takový ty, tak ale v oběd už bude jako slaný a večeře taky. Jo? A nebo pojďme mít slanou snídaní a pak a nechám na nich, ať si vyberou. Mm-hmm. Jo? Ale je tam jistý limit. Nemůžou si to rozhodnout, že celý den žerou ráno chleba s Nutellou. Uděláš to hřiště prostě. Vymezíš ten prostor, říkáš tomu nucená volba, jo? A funguje to. Jo? Já jsem třeba synovi, když byl ve vaně, tak jsem tam přesně dlouhý debaty. Hej, už pojď ven. A ještě ne. Hele, pojď, už je čas. A ještě ne. Jo? Někdy
když pochopíš, že to někdy není o tom vylíst, nevylíst, ale je to o tom, že on chce zažít pocit, že má moc a může si to rozhodnout. Ty děti to relativně už v malém věku potřebují, tenhle mít zážitek, té autonomie. Protože když ho nemají, tak nezrajou ani osobnostně. A je to vidět třeba na VŠE, kdy máš lidi, kterým je 21. Ty máš pocit, že jednáš se 40-letým člověkem z hlediska jako zralosti, seniority. Ten člověk má třeba nebo v 25 má dvě vysoké školy, rozjetý dva biznesy a ty vedeš s ním jako téměř rovnocenný rozhovor. Jo. Ty lidi nemají problém, když jim nabídnu ty káni, říkají jasně, já jsem Tomáš, já jsem Martin. Pak jsou lidi, kteří ti v 25, když jim nabídneš ty káni, říkají, jo, tak vy mi klidně tykejte, ale mě by to jako nebylo. Jo. A vidíš, jak v té výchově byly utlumený tou autoritou. Jo. Když se jich zeptáš, ale co chceš životě dělat, to ještě nevím, já takové jako vlastně se trochu hledám, protože vlastně nezažívali v životě tu autonomii a teprve se to jako učej si osvojovat. Jo. Takže samozřejmě, když tomu dítěti dáš ten prostor nějak zdravě, jako jo, zase nemůžeš přesně mu říct, že děj si, co chceš. Jo. To je ta leckdy hádka mezi tou liberální a takovou tu striktní výchovou. Za mě to není o těch jako jedno nebo druhý, za mě je to situační. Je dobrý třeba, jo, když se vrátím ještě k tývaně, jo, že hele, já jsem řekl, OK, tady je minutka, nastavuju 5 minut, někdy můžeš 10, někdy dáš kratší, někdy můžeš říct 5, nastavíš na 3, to dítě stejně jako nepozná ten čas, že ho ještě neumí měřit, že a tak dál. Jo, ale nastavíš čas, samozřejmě čím víc už to dítě vnímá, že 5 minut, hele, tati, ty jsi tam nastavil 3, to kecáš, jo, to, a už tě začne vnímat, že třeba manipuluješ, jo. Dáš 5 minut, nastavíš a říkáš, hele, až to zazvoní, vylezeš. A nebo vylez kdykoliv jako mezi tím. Jo, ale až to zazvoní, budeš venku. A nechám to na tobě, kdy chceš vylíst. Přesně, hele, fakt jak kouzelný proutek. Jo. Zazvonilo to, šel ven, ale šel sám. Jo. Měli jsme to jako vyjednaný. A nebo dokonce někdy řekl, tak já už jdu ven, ještě než to zazvonil. Ale co bylo důležité, je, že je to jeho rozhodnutí. On si to rozhodl, měl ten zážitek, já mám tu moc teď nad tím tátou, že jo, jako, jo, leckdy fakt, hele, on chce otevřít jogurt a někdy jenom hádka, ale já jsem si ho chtěl otevřít sám a já jsem si do toho chtěl zamíchat ty, jo, jako ty, jak do toho sypeš, ještě do toho jogurtu nějaký to sypání, kde jsou to lentilky, někde nějaký kostíci. Jo, kostíci třeba, no, jo, to je jeden z nich, ono už to. Jaká, že to koupím, ale. Přesně to, s tím se rychle seznámíš. To ne, vole. Oni to někdy jedí dospělí, jo. Já, ale představ si, že ti tvoje žena otevře kostíka a zamíchá ti do toho lentilky, jo, to. To je důvod na rozvoj. Já nevím. Já bych... Že ona to umí líp než ty. Jako, no. A nebo ti řekne, hele, ale lentilky si tam nebudeš dávat, protože to je moc sladký. Ne, jo, takže fakt někdy to dítě ti řekne, ale já to jíst nebudu, protože já jsem si tam ty lentilky chtěl jako nasypat sám. Jo, takže někdy je dobrý jako hledat, kdy je bezpečný těm dětem jako svěřit relativně jako velkou autonomii. Jo? Třeba typické hádky byly ráno se spěchá a že není čas prostě vyjednávat o ponožkách, jaký tričko si vezme. Takže to, co já jsem se naučil, je řešit to s nima přesně přípravu. Jo? Znovu, jako zlatý pravidlo ve vyjednávání i s dětma. Večer, kdy je klid, je na to prostor, on když chce jako vyjednávat, že nechce tohle tričko a tyhle slipy už mu nevyhovují a to. Ale někdy není o ty slipy, on si někdy fakt vymýšlí, ale jde o to, že si prosadí tu svou. Když na to máš čas, super, tak ať si to rozumí. Já mu někdy říkám, hele, večer před spaním vyber si věci na zítra. Vyber si je sám. Když si vyloženě vybere něco, co druhý den vidím, že mrzne a on si vezme tenký jako tepláčky nebo kraťásky, říká, hele, to ne, to jako zítra má mrznout. Jo, ale když mu dám prostor, ať si to vybere sám, tak on má ten zážitek za prvý. Zvedá to jeho jako osobní rozvoj v tom, že je víc samostatný, má zážitek, že má moc, ale taky odpovědnost, že jo? Protože když si vezme slipy, který mu nesedějí, tak pak nemůže říkat, tati, ty jsi mi vybral blbý slipy. Takže jako a tím posiluješ, jo, proč bych měl dítěti vybírat ve 4 letech, v 5 jako slipáče, jo? Tak si je vybere sám. Samozřejmě, když je ráno a on půl hodiny vybírá slipáče a ty na to jako nemáš ten prostor, tak mu je vybereš, jo. Ale někdy čelíš tomu konfliktu, ty já si řeknu, tyhle nechci. Tak si vědomí, ty taky nechci, jo. Ale někdy už pak nejde o ty slipy, někdy už jde o to, kdo z koho. Jasně, no. A jakože ty děti to mají rády, jako rádi. Jo. Se zabejčejí, jo. Po kom to dítě, jo. Takový ty hlášky, ty jo. A stává se z toho souboj.
to není OK, když jako vlastně rodič definuje, ale občas to slýchám, když se právě s rodičem bavím o tom situačním rodičství, oni říkají, hej, u nás je to furt boj, my bojujeme o každý, jako, hej, pokud se to dostane do týhle jako fáze, tak to je jako nešťastný, ale leckdy je to o té autonomii, jestli ty děti zažívají vlastně to, tu autonomii. A souvisí to třeba i nějak potom, jak jsi vlastně na začátku říkal, ten typ toho člověka toho, řekněme, kooperačního versus toho kompetičního, ten, co s tebou soutěží, versus ten, co si s tebou jako spolupracuje nějakým způsobem. Jo, v něčem, jo. To dítě tomu samozřejmě takhle nerozumí v těch pojmech, jo, ale třeba řeknu příklad. Jo? Ne, já myslím, jako to, jak jim dáš třeba prostor a to, jak je jako takhle nastavíš, jestli to boj, anebo jestli prostě, nevím, nějak to uděláš jinak. Hele, jo, a to je přesně. Jestli to v to vyústí. Jako. Třeba jak jsme se bavili o těch stylech, když je direktivní, tak tyjo, to je jako já jsem mohl to by jako styl já jsem rozhod. Jo? Jsme to teď s jednou kolegyní Vlaďkou Bartákou a hrozně hezký pořad, jak vychovat děti nezbláznice, protože má 4 syny. Jo? Nejdřív to měla, jak vychovat kluky nezbláznice, už to rozšířili na holky. Má to hrozně hezky položený i na vlastně hormonech, jak ty děti, jo, ty kluci jsou prostě testosteron. Tam je to jednoduchý. Jo? Ty holky těch hormonů mají jako, jako relativně větší množství, yes. Takže proto někdy to může kolísat v průběhu měsíce, v průběhu, ale i dne. Jo? Ona to tam hrozně hezky popisuje, nebudu jí, jako, jo, to je její téma. A já tomu ani nerozumím do toho detailu, ale poslech jsem si to, dávalo mi to jako velký smysl. Jo? Kdy, jak jsi to říkal název? Jak vychovávat kluky a nezbláznice a teď má jak vychovat holky a nezbláznice. Vlastně my budeme mít i někdy v květnu termín, spustíme teď stránku situační rodičovství a tam by mělo být, uděláme takovou, nechci říkat konference, ale takový jako den, kdy tam budu já a ona ještě jedna kolegyně a měli bychom jako akcem právě podpořit jako rodiče v tom, aby byli třeba víc všímavější tomu, protože myslím si, že můžu jako rodič fungovat jako efektivněji. A typicky velký téma je to zacházení s tou mocí, jo, techniky vyjednávání. Když bych vzal konzultativní, tak to je, jako když se píšou, jsme říkali minulé ty dopisy Ježíškovi. Samozřejmě, abych koupil dobrý dárek, je fajn, když si vyzbírám ty nápady. Jo. Takže jako rodič se jdu poradit. Pak je ten konsenzuální, to byla taková rodinná rada, jsme to nazvali. Jo. Jako přesně a třeba domácí pravidla, to nám fakt skvěle zafungovalo. Občas my to máme na lednici sepsaný a občas se lidi jako návštěvy ptají, co to je tady a okopírovávají si to, ofotí si to. Říkají, že rodinný pravidla by měly být dohodlý konsenzuálně. Pokud chceš, aby děti pomáhali s myčkou, s nádobím, s pračkou, s úklidem, tak třeba my jsme přesně zase nucávali. My jsme řekli, hele, nechceme, abyste dělali všechno, to je jasný, jako máte svý úkoly, tak je potřeba si hrát a to, ale bylo by fajn, kdybyste s něčím už pomáhali. Navázali jsme to na nějaký taky bonusový jako systém a dohodli jsme, já jsem říkal, klidně vyberte, dali jsme nějaký domácí práce a říkám, vyberte si tři nebo, myslím, že jsme nám dali tři domácí práce, plus já jsem tam dal třeba možnost cvičení. Protože jsem chtěl, aby se zdravě jako rozvíjeli, jak jsem říkal, prostě, jo, a měli jsme tam nějaký směnný systém za to, když to jako dělají. Co bylo hezký, je opravdu, že tím, že oni si sami vybrali ty věci, tak byli samozřejmě ochotnější je dělat, protože já jsem říkal, tyhle činnosti jste si tam dali vy. Takže když je ta dohoda konsenzuální, v něčem kooperativní, ale zároveň jsem tvrdý v tom, že říkám, budete pomáhat. Tady není diskuze, budu, nebudu. Cíl je vybrat si věci, které vás třeba baví a jste ochotní je dělat, tak se pojďme domluvit za jakých podmínek. Když je to konsenzuálně, tak je větší pravděpodobnost, že ty lidi to budou dělat. Když s tím dítětem třeba ráno vytvoříš nějakou rutinu, že někdy to dítě řekne, já si chci nejdřív oblíc a pak se jít umýt. A dělá ti to jenom na truc, říká, že by se nejdřív umýt zuby, pak se obleč. Ne, nejdřív se oblíknu a pak se umyju. S tím asi nepotřebuji bojovat. Hmm. Ale když mu to rovnou dopřeju nabídnu a řeknu, ale pojďme vytvořit nějaký třeba, jak to ráno bude probíhat, ty si vytvoř pořadí těch činností, jo, a nechám to na něm, tak znova, jo, on přebírá odpovědnost a nemůže ti pak říkat, že ráno se nejdřív obleče a pak si umyje zuby, protože, hele, ale takhle si to ty nastavil. Jo. Hmm. Samozřejmě, jestli pak řekne, já to chci dneska změnit, tak můžu říct OK, ale jako umyješ si zuby a oblečeš se, jo, ne že jedno z toho vynecháš. Jestli změníš to pořadí, může být. Jo. Takže v tomhle vlastně je strašně důležitý, jak zacházíš s tou mocí a samozřejmě u konzultativního, konsenzuální, u toho, kdy do toho vstupuješ jako rodič, tak musíš vyjednávat. Jo. Nemůžeš direktivně to rozhodnout, prostě jsem řekl. A samozřejmě jsou pak činnosti, kdy můžeš delegovat. Třeba dovolený. Jo. Já jsem v nějaký fázi dal dětem třeba 200 kuna
na 3 dny, nebo ne, 3 dny, na 3 týdny dovolený a úplně jsme eliminovali vyjednávání typu, je, tati, kup nám to, ježiš, tati, a tohle nám kup, tati, kup nám zmrzlinu. Hmm. Ale oni mají budget, říká, jestli chceš zmrzlinu, klidně v vozovkách klidně utrať 200 kuna jako za ty 3 týdny, prostě, jo, ale zítra už nemáš, jestli se dneska přežereš zmrzlinou, ale whatever. Někdy jim třeba říkáme, hele, 2 dny z tý dovolený je program na vás. A oni řeknou, my chceme celý den čumět jako tady zavřený na seriály. Říkám, OK, je to váš den, zvolili jste si, ale neřeknu jim, že si můžou definovat celých jako 20 dnů prostě. Jo? Jasně, jo. Že by fakt byli zavřený a čuměli na seriály. Jo? Prostě takže, ale že dostanou tu možnost to definovat, tak si víc i tu dovolenou užijou. Jo? A já fakt jim nepotřebuji plánovat každý den. Navíc oni se tím učí přebírat odpovědnost. Jo? Rostou, zažívají jako tu autonomii. Jo? A samozřejmě to pak vidíš dál, když to dítě roste. Zajímavý třeba příklad, knížka Ježiš, Výchova bez poražených. Mm-hmm. A protože já jsem zjistil, že tím tématem se vlastně nikdo nezabývá, jo, jako s situačním rodičovstvím, ale v různých knížkách najdeš sem tam kapitolu, jak zacházet s mocí, jak vést děti k autonomii, jak jako rozvíjet ty děti. Ale vlastně vidíš, že je to hodně o tom, jak ty rodiče zacházejí s tou mocí. Mm-hmm. A proč to říkám? Jo, třeba děti, které jsou poslušný ve škole nebo ve školkách, tak ale někdy šikanujou, protože hele, a fakt jsme měli zážitek, kdy třeba ve školce holčička napadala našeho jako syna, jo, a samozřejmě někdo tomu nechtěl věřit, jo, holka na pana kluka, jo. I ty rodiče říkají, hele, ale to je jako, ona je doma fakt jako hodná. Jenže někdy ty děti, co poslouchají doma, protože tam je to všechno daný, rozhodnutý, tak oni ale potřebují mít nasycenou tu potřebu té autonomie, té moci. A když to nemají doma, tak to hledají někde jinde. A když vidějí tu příležitost, že si to můžou, takže oni za to jako primárně nemůžou, nejsou jako zlí, ale oni si potřebují tu moc dosytit. Jo? A pokud to nezažijou doma, tak paradoxně k překvapení rodičů doma jsou poslušní, tak ale najednou jsou jako ty rodiče překvapení, že oni jako ve školce zlobí nebo že šikanují jako někoho. Jo? Přitom doma je to tak hodný dítě. Jako, jo? Protože to dítě si na tu potřebu potřebuje nasytit. Zajímavý třeba, a to tam uvádí ten autor, že jeho empirická zkušenost nemá na to výzkum, ale mě to zaujalo, protože mám dceru teď, který je 13. A já nevím, jestli je v pubertě vůbec. Jo, ale on tam říká, že vlastně to dítě, když je zralý, má zážitek té autonomie, tak ono vlastně nepotřebuje vzdorovat. To, jak je definovaná ta puberta, že je to, samozřejmě, hormony má. Jo, občas mi říká, hele, kámo, uklidni se. Jo. Říká, hele, kámo, jsem klidný. Jo, já s ní nebojuju. Jako někdy to prostě, a to je právě to, že jí nejde o to ani mi říct kámo, ale ona potřebuje mít ten zážitek, že mi jako může říct, jako jak ona chce. Jo. Když dobře vnímáš, o co v té hře jde, tak to můžeš jako mít nastavený, já jí občas píšu, hele, kámo, co, jak je. Jo, ona se občas směje, že vlastně já neříkám, hele, já jsem tvůj táta, mě nebudeš říkat kámo, protože jako já jsem tvůj táta, mě bude říkat tati. A najednou je to ten souboj, takže v rodinách, který neumí efektivně pracovat s tou mocí a vytvářet tu autonomii, tak vlastně ve chvíli, kdy to dítě už dozraje do takové té fyzické zdatnosti, že už fakt je schopný třeba tomu fotrovi, jako jo, když ti fotr dá, já nevím, na zádech, tak to dítě jako ti to vrátí, jo? Fakt třeba tě bouchne, jo? Jako už fyzicky na to má, teď ještě ty hormony, že jo? V těch klucích jsou ten testosteron, jo? Tak najednou to začne být jako opravdu souboj, takže ty rodiče zažívají, že puberta je neskutečně náročný, neskutečně problematický období v rodinách. A to jsem říkal, že by byl hrozně zajímavý výzkum, můžu vyzvat nějaký jako spolužáky nebo teď studenty na psychologii, by byl hrozně zajímavý výzkum vlastně vysledovat. Jak jako třeba probíhá puberta v rodinách a jestli to, kde v těch rodinách ta puberta probíhá velmi vlastně klidně, jestli jakým způsobem ty děti vychovávají. Moje hypotéza je, a to je vlastně, já to vidím, třeba moje dcera, ta 13-letá, byl online a já jsem jí musel otrávat, ona říká, já se ještě potřebuji učit, a říká, ale už to fakt vypně, jako už je toho moc. Já jsem ani netušil, ona má samý jedničky, já to po ní ani nechci. Já říkám, ale klidně mi jako dvojky, trojky z předmětu, který tě nebaví, bylo za mě OK. Přemýšlím, jestli jako vůbec má pubertu. Jo? Jako, jo? A myslím si, že je to ale tím, že opravdu od jako útlýho věku zažívala to, že má hodně autonomie, že si to sama může rozhodnout, takže ona nemá potřebu s náma bojovat. Jsou momenty, kdy je to s ní náročnější, ale nemůžu jako říct, že jedeme takovou tu ostrou jako pubertu. To my jsme asi jako úplně neměli, to mi přijde.
Asi ne. Nevím. Ale teď... Nevybavu si to, no. Já mám teďka... jediný člověk, který, kromě Levyho, který nemá jako, který nemá děti, bude pokládat otázku, tak pozor. My jsme se tady bavili s naším kamarádem kdysi v létě, že člověk by asi, nebo otec by neměl vzít tomu svýmu dítěti nějakou příležitost se něco naučit. Hmm. A já si vždycky říkám, že je hrozně těžká hranice, nebo že musí být hrozně těžký vysledovat pro toho otce, kdy vlastně ví, že se ten potomek se jako hrozně spálí, nebo že zažije nějakou bolest a přes toho do toho pustí. No. Vysledoval jsi to nějak pro sebe, jako kdy si říkáš, hele, tak si třeba po tom svahu vím, že si zlomíš ruku, ale prostě to bude stát za to, že víš, že nemáš dělat blbosti úplně. Hele, tak jako, a to je zase ty situační faktory, jedna věc je důsledek. Což si myslím, že jako hrozně jako na tu situaci přesně navazuje. Že pokud ty důsledky jsou fatální na úrovni, že to dítě se vážně zraní nebo jako umře, ale vlastně takový ty jako nešťastný zprávy typu... Já jsem to dal v úvozovkách, pardon, jako nemyslel jsem být ze svahu a zlom si ruku. Jasně, jo, ale hele, jako může být, že jak bylo dlouhá zima, nebo byl takový tuhej únor, březen. Myslím, že minulý rok je byl ještě covid, že lidi chodili bruslit, bobovat, jak se nikam nesmělo, dokonce běžkovali kolem Prahy, tak zamrzely rybníky. Že? A s tím třeba některá generace vůbec nemá zkušenost, protože nezažila, že by se bruslilo jako na Vltavě nebo na lokálním jako rybníku. Jo? No a samozřejmě, že jo, když to začne tát, tak tím, že ty děti nemají s tím zkušenost, tak já jim ale musím říct, hele, jako neleste tam, já vás nechci vidět jako, já jsem fakt svým dcerám řekl, já vás nechci vidět kolem toho, už to začíná tát, je to jako průser prostě, tam šlápneš, seš dole jako. A byly přesně ty casey, kde ty děti, že chodili, testovali to. Pokud vím, že mám jako rybník vedle vesnice, začíná tát, tak bych měl ty děti zaprvé teda edukovat velmi v tom, že bacha, hele, ono to vypadá jako legračně, je to takový jako adrenalinový, ale jako můžeš taky umřít prostě. A nechci vás tam vidět. Fakt vás tam nechci vidět. A jestli tam chcete jít, tak já tam půjdu s váma a budu na to dohlížet. O tom nediskutuju. Hmm. A tam bych měl být velmi jako striktní a direktivní. Jasně. Já si jako říkám, že přesně... Tohle je možná zase, jako, zase trochu extrémní příklad. No, ale to nevadí, ale já se říkám jako prostě, proč, z jakého důvodu čteme, nebo se učíme, nebo prostě se nějakým způsobem snažíme posunout dál, aby jsme třeba nedělali ty samé chyby, co dělali naši předci. Že? Vlastně, jako vlastně. Nemusíme opakovat úplně všechny chyby. Vlastně. Můžeme si přečíst od nejlepšího, já nevím, podnikatele na světě, jaký chyby udělal, a třeba půlku z nich už neuděláme. Že? Jasně. Hele, v nějaký fázi, když to dítě udělá autoškolu a ty mu prostě to auto půjčíš, tak v nějaký fázi on ti ho možná odře, nebo tamhle nabourá. Tak ti zaplatí servis, nebo jo, všichni, prostě jo. Přesně, no, jako, jo, když je to ale ne na úrovni typu, že jako má smrťáka, protože prostě si mu půjčil auto v době, kdy jo, já nevím, šel pařit s kámošem a zvolil se, chlastal a pak to jako hodí do řeky, tak to je asi jako blbě. Jako pak bych mu asi to auto fakt neměl jako půjčovat, nebo bych mu měl říkat, ale jestli jedeš někam na party s kámošem a jako neřiď, nepůjčím ti auto, prostě nepůjčím. Není problém, až půjdeš někam nahory nebo někam. No jasně, ale jak to vysleduješ ještě předtím, než se to stane, promiň. Měl bys to dítě mít jako dobře jako znát, no. Prostě vědět, jako, jaký dítě máš, co je jako schopný, není, a podle toho to musíš volit. Samozřejmě v něčem je to, jako na to zase není návod. Je dobrý zvážit ty situační faktory, kolik to dítě má informací, jestli někdy zažilo takovou situaci. Jo, prostě samozřejmě asi je fajn třeba s tím dítětem nechat ho řídit, sedět vedle něj, než to, že jsem v životě neviděl řídit, říkám, jasně, vem si auto, tak je dobrý třeba první 3 měsíce říkat, jasně, pojď řídit, ale já budu sedět jako vedle tebe a zavez mě někam a vidím, jestli to dítě řídí zodpovědně, jestli už to má jak zmáklý, jestli pak můžu říct, jasně, tady máš klíčky, jeď, jako, jeď do Chorvatska jako s kámošem a k moři. Jo? A když vidím, že mám zodpovědný dítě, tak asi vím, že se o něj zase tolik bát nemusím. Jo? Samozřejmě, když moje dítě chce se mnou vařit, házet palačinky, tak je dobrý mu říct, ale bacha, ta pánev ze spoda pálí. Ale samozřejmě, že jo, takový on se spálí jenom jednou. Takže asi bych mu záměrně neměl říkat, jako nedávat informace, aby si to teda vyzkoušel na vlastní kůži, ale můžu mu říct, ale bacha, držíš to trochu nešťastně, držíš to hodně blízko toho, může se ti stát, že se spálíš, ale víš co? Teď už to riziko znáš. Jestli to chceš házet, že tu pánev držíš hodně nablízko, je to tvoje volba a to dítě jako si to pak třeba zažije, že jsi měl jako pravdu, jo? Ale potřebuje si to zažít na vlastní kůži. Jak ti teda do toho zapadá takový ten, řekněme trochu v některých kruzích asi populární koncept té nevýchovy, kdy to děcko prostě necháš ať úplně jako asi jak si roste, jak chce. A já s tím jako úplně jako dobrou zkušenost nemám, zažil jsem to párkrát
A jako, aby ti desetiletý dítě v podstatě cizímu člověku říkal, nadávalo prostě nebo něco takového, rodiče se tomu pomalu smáli, tak to mi jako asi úplně nepřijde OK. Hele, znova, za mě je to pol, jako, jo, jestli přesně to má být liberální typu, dělej si, co chceš, až po, jako striktně, já jsem právě jednou psal článek o tom, jak vyjednávat s dětma a přesně na Facebooku se strhla diskuze, jak některý ty matky říkají, jak vyjednávat s dětma, tyjo, to za nás nebylo, prostě připravím věci a to. A pak některý rodiče říkají, tak ať si jako oblíkne, co chce, jako tak mrznout bude on, jo, venku. Za mě to není ani jedno, ani druhý, to není vždycky a nikdy, jo, to je to, jako za mě jsou to situační faktory, jsou situace, kdy, hele, můj syn mi občas řekne smrďochu. Já si nemyslím, že v 5 letech on to myslí vážně. Někdy je to fakt ta hra toho mít tu moc, jako říct. Samozřejmě, když mi říká blbečku, jak mu řeknu, ale Marko, takhle se mnou nemluv. Hmm. Jako, chápu, že potřebuješ občas, jo, teď záleží, jak už je on schopný vnímat. Někdy ne, někdy mu neříkám. Jo. Řeknu, ale prostě jenom tohle se neříká. To, že já jsem ochotný ti občas tolerovat nějaký smraďochu nebo něco, beru, ale tohle už je jako za hranicí. Jo. A i kdyby si tak řekl mě, já ti to můžu jako odpustit, ale takhle neříkej jiným lidem. Když bude říkat dětem blbečku, tak ty děti tě nebudou mít rády, nebudou si s tebou prostě hrát. Jo? Takže jako vysvětluju mu to. Jo? A je dobrý někdy jako naslouchat nebo vnímat, co se v tom procesu děje. Je to, že to dítě mluví sprostě, anebo hledá způsob, jak získat tu autonomii. Mm-hmm. Trochu ta drzost. Jo? To je to, jak jsem říkal, ta dcera, když řekne, ale kámo, nějaký rodiče řeknou, ale to je nepřijatelný, jak kámo, jako. Za nás by si šla klečet do kouta a prostě můj fotr by tě zbyl. Jako ty buď ráda, že jo, takže mi bude říkat vážený tatínku. Jako, ano, pane. Jo, ano, pane, přesně. Jo, tady, jo, já jsem táta, žádnej Marti. Nebo, jo, takže že jo, je dobrý číst, o co v tom jde. Jo, to je jak v tom vyjednávání. Někdy je dobrý nahlídnout pod, ne ta pozice, o čem vyjednáváme, ale jako, co tím to dítě sleduje. Kde je ta hodnota, kterou získává. Jo. Takže tam bych s tím nebojoval, ale nějaký hranice bych tomu definitivně dal. Jo? Takže za mě, pokud řeknu jako vždycky, to dítě má být, má mít volnou výchu, tak já mám jinou zkušenost, nesouhlasím, nevěděl jsem nějaký výzkum. Za mě opravdu intuitivně a i empiricky jako sedí to, že někdy je potřeba být direktivní, jsou věci, o kterých se nediskutuje, prostě takhle. U malého dítěte, který mu jsou 3 roky, tak prostě hlína se nepapá. Jo? Na červenou se nechodí. Samozřejmě v nějaký fázi, když je tomu dítě 18, tak může říct, ale no, tak na tu červenou, tak už je to na tobě, že jo. Když tě uvidí policie, zaplatíš pokutu. Samozřejmě, když 500 metrů doleva doprava nic nejede, ty spěcháš, no tak asi jako přeběhnu na červenou jako můžeš, jo. Ale to už si rozhodně sám, já ti v tom jako bránit nebudu a nebudu říkat, že jsi blbec, že běháš na červenou. Jsou rodiče, kteří jsou velmi zemitý a říkají prostě na červenou se, ale fakt nechodí. Podívej, jaký budeš dávat příklad jiným lidem, něco tě přejede, jako, jo. A stejně ti to zakážu ve 30 a budou těžší ve 30 říkat, že na červenou se jako nechodí. A můžu už to pak delegovat a říct, ale to už si říct ty. Samozřejmě, když se rozhodneš jít na červenou, musíš čelit nějakým následkům, který to má. Ale to už je tvoje jako rozhodnutí. Samozřejmě ideálně, když to dítě v tom životě postupně připravuješ na to, že čím dál víc těch věcí bude přebírat jako pod sebe. No a v nějakých ideálně ve 18 letech. Hele, já si pamatuju, fakt pro mě je strašně hezký moment, kdy mi táta řekl nám, že ho z bráchu, ale já už vám jako nebudu fyzicky vás trestat, prostě jo, jestli chcete mít špatné známky, jo, jako 5 bych nerad viděl, ale je to na vás. A už to, že vám to přestal hlídat, vlastně už ne, že jsem to dělal jako pro něj, že on chce, aby, nebo jo, tak jsem to ani neměl potřebu dělat a začal jsem se vlastně učit sám od sebe. Jo, v něčem tím, že máš zážitek, že on fakt, a najednou jsme i osobnostně jsem cítil, jak rostu. Pamatuju si v 8. třídě, kdy jsme po revoluci, po komouších, že do té doby, že komunismus, prostě ty učitelky byly svatý, přišel učitel na občanku, nějaký takový větší asi liberál, a on říkal, hele, tak máme nějakou osnovu, ale mě by zajímalo třeba, o čem chcete vy se v tom předmětu bavit. Jo, a najednou jsme říkali, jo, my si jako můžeme definovat tu výuku, jo. To ten je skvělej. Ty jiný učitelky ti řekly, ale bude tohle a nebavili se s tou o tebe. Jo, takže mě to strašně jako posunulo nejen z hlediska té motivace, že jsem se na ty hodiny těšil, že jsem mohl spolu, že jsou vyloženě i ty vzdělávací systémy, že jak se jmenují ty školy, takový ty Montessori. No, který vlastně jsou i založeny na tom, že ty si můžeš určit, kdy chceš být zkoušený, z čeho chceš být zkoušený. Někdo by řekl, jakže si ty děti můžou tohle vybírat, oni to pak vohčujou. Někdy paradoxně to právě má ten opačný efekt, že ty děti to vezmou víc odpovědně. Jo, že vlastně jsou zralí, protože oni si to můžou spolu rozhodovat.
Jo, a jsou pak i líp připravení na ty životní jako situace, protože tam to za ně nikdo nerozhodne. Tam se to musí rozhodnout oni sami. No. Takže jak jsi tomu říkal, situační rodičovství? Mně přijde strašně hezký princip toho situačního, jo, že vlastně když jsem vždycky školil manažery, tak jsem uváděl příklady z rodiny a pak jsem říkal, ale vlastně by mě zajímalo, jestli to téma někdo zpracoval a vlastně nikde jsem nenažel žádný. Jako, takže teď chci věnovat, a to právě ten covid tomu pomohl, zároveň jak jsme byli častěji i s dětma, že jo, v interakci, tak člověk začne i řešit věci, které do té doby řešila škola. Jo, jo, takže vlastně a jako hrozně mě to téma jako baví vlastně, jo, jak rodiče zacházejí s tou mocí v rámci té rodiny a jaký to má vlastně dopady na vývoj, výchovu toho dítěte. Jo, a sám vidím, protože mám tři děti, jak to vlastně hezky jako funguje, když se ty děti víc splnomocňují, dá se jim víc autonomie. No, ono to vzdělání je vůbec takový jako téma samo o sobě jako hodně zajímavý z toho pohledu, že třeba v biznisu, když jako to porovnáváš takhle, tak v biznisu vždycky říkají, nebo taky to jedno z těch pravidel je, prostě co můžeš outsourcovat, jo, vychází to ekonomicky, jak to outsourcuj. Jasně. A ty klíčové věci, ty, co jsou ty jádro toho biznesu, tak to si prostě dělej sám, že jo, vyrábej tato, nebo prostě dělej to klíčový, že jo. A vlastně jedna z těch klíčových věcí pro toho nového člověka je to vzdělání, že jo. A taková prostě úplně standard je, že prostě v 5 letech ho někam tamhle pošleš a vlastně celou tu věc z velké části outsourcuješ na nějaký jako jiný lidi. O jejich, já nevím, erudici v té oblasti asi jako můžeš polemizovat často. Jasně. Asi nebo každý s tím má minimálně nějakou zkušenost, jo. Ale přitom je to to jádro, jo. To, co by ti v biznisu by ti řekli, že jsi blbej, že to outsourcuješ, tak tady ti to přijde úplně normální. A teď jako, že to někdo porovnává zpětně, tak to je jako docela dobrá jako zrcadlo, který asi můžeš nastavit, jo. Hele, jo, pro mě by jako byl hrozně zajímavý jako vlastně pohled na to, jak tohle jako funguje, jestli to má reálný jako dopad pak na tu osobnost, protože jako hodně těch knížek, který zároveň jsem čet, jako tam nemají nějaký jako výzkum. Jo? Jsou to víc, jako, jak bych řekl, populárně naučná literatura a víc ty lidi mluví s nějaký empirický zkušenosti, což jako je něco, co je validní, ale samozřejmě bylo by fajn, kdyby to bylo na třeba větším vzorku a vidět to. Já se omlouvám, asi potřebuji odskočit. Tak se odskoč. Tak i promiň, když jenom navážu teda... To už jsem začal. To už jako kámo, to už to nevyřešíš. Ale posledně, když jsme skončili, tak jsem tady prošel málem skleněnýma dveřma, protože byla tma, tak jsme chvíle zvažovali tam na ty skleněné dveře, nedat taky od toho ptáka, ne, jak tam bývá ten orel. Nebo tvoji fotku spíš. Tak jsem rád, že teďko jsem nechal schválně otevřený dveře. To bylo první, na co jsem myslel, když jsem přišel, jsem doprostřed říkal, musím dát bacha na ty dveře skleněný. Ne, my jsme tady ještě předtím, než jsi odešel, řešili situační rodičovství a já jsem se chtěl akorát doptat, a to měla být jako poslední otázka k tomu tématu, jestli vznikne k tomu nějaký kurz, něco jako podobný, jako máš na sedu ten situační leadership, jestli něco podobného vzniká, nebo mimochodem ten, na ten situační leadership, to je to, co jsme se bavili v tom posledním rozhovoru, tak nějak jako plus minus autobus a byl fakt vynikající. Je to v plenkách, jako, jak bylo za covidu víc času, já už jsem to někde trochu i pilotoval, že jsem měl nějaký třeba jako online třeba hodinku na to téma a byly na to jako příjemný ohlasy, takže plánujem jako něco vytvořit k tomu, že si pamatuju, když jsem to někde zmiňoval na vaše, někdo říkal, jako je k tomu nějaká knížka, nebo napíšete k tomu něco. Teď jsem ti to chtěl říct, ale napiš tomu knížku. Jo. Nebo nějaký podcast blok, o tom no, já, přesně. Blok ne, to nevím, to nikdo nečte. Podcast na to. No. Jako, jo, tak něco už jsme tady řekli, ale asi by to chtělo víc jako systematizovat. Jo, jako v plánu je něco, to je právě minimálně ta konference, ono nás to i donutí dát tomu jako jasnější nějaký tvary, strukturu a tak dál, ale jako plánuje se. Je to super téma, jako velmi zajímavý. Jo, a málo informací bych řekl, jako nevím, jestli bych sem o tom někdy slyšel něco jako zajímavého. Moc toho není. Jo, jako člověk si musí vyzobat ty témata z různých jako knížek, nebo i tím, že já mám psychologické vzdělání, tak my jsme samozřejmě v rámci předmětu vývojová psychologie probírali různý stády a vývojový, co ty děti potřebují, co je pro ně důležitý. A samozřejmě to téma se nazývá nějaká individuace, separace, socializace, autonomie, kdy ty děti potřebují se z té rodiny vlastně jako vytrhávat, zároveň se do ní socializovat. Mm. Jsou to takový dva procesy, které jdou vlastně se tak jako prolínají, že to dítě potřebuje tu rodinu opouštět. Jo, to je to dítě, jak že jo, se plazí kolem matky a některé děti už se odplazejí kousek dál, protože se cítí bezpečně a zkoumají ten vnější prostor víc.
Jo, takže to je ta, že jo, pak i se práce nejen na té fyzické úrovni, ale pak i třeba na té psychické, že jo, nejdřív to dítě je splynutý s tou matkou a pak se potřebuje individualizovat vlastně. Jo. Takže nějaký proces individualizace, separace, nesmí to jít moc rychle, že jo, když to dítě příliš rychle odseparuješ, tak může zažívat nějakou, to jsem psal kdysi, jako práci, psychická deprivace, vlastně jsou ty děti, které jsou třeba někdy dlouhodobě hospitalizované, typicky děti v dětských domovech, že jo, vlastně nemají dobře navázaný ten vztah, protože ho nikdy nezažili vlastně. Jo, takže, a to má samozřejmě pak vliv i na nějakou jako psychický vývoj těch dětí. Takže, a samozřejmě zase některý rodiče, když si to dítě drží příliš, tak zase to dítě nezažije přesně tu samostatnost. Jo, jsou ty matky, co vozejí děti ještě ve 8. třídě jako do školy autem, jo? Protože trochu boje, aby se mu něco jako nestalo. A pokud to dítě jako nezažije, já si pamatuju zase, že o delegování, kdy dcera poprvé mohla jít sama domů autobusem ze školy. Jo? A, nebo jít sama ze školy. A je na ní, jestli půjde autobusem, půjde pěšky, jestli bude sedět nebo stát. Ale vím, jak jednu dobu vyprávěl, já jsem jela poprvé z auto, dědovi babice, já jsem jela poprvé jako autobusem sama. Jo? Jo, já si pamatuju, když to byla jsem, mám školu celkem blízko. Jo? Já jsem fakt už v první třídě třeba jsme ji doprovodili jednou párkrát. Pak jsem ji tak trochu stínoval, že ona nevěděla, jako mohla jít sama, já jsem šel trochu jako za ní, jenom jak si byl jistý, že dojde, že je všechno bezpečný. Musím říkat, že ona chodí, to je některý ty matky, když to bylo jsem už v první třídě, jo, jako, že ty se na mě dívali tak jako divně, jako, co jsem to za vraha, jako, teď to trochu přeháním, jo, že jsem takhle nezodpovědný, že v první třídě nechám dítě jako chodit samotný do školy. Ale úplně v klidu. Jo, kámo, já tak byl třetí, čtvrtý, no, ale my jsme byli jako v Mostě, jo, to je fakt jako, tam byl to byl boj o život. Tam se dostal přes držku, no. No, hele, já to znám ze Žadce, ale my jsme fakt cupitali už v první třídě, samozřejmě prvních pár dní s náma šla máma, samozřejmě pak to substituoval ten starší brácha, že jo, jenže ten tě ne vždycky, že ho dovedl, jako ti zdrhli s kámošima nebo něco, jo, tak ona taky chodí třeba s tou starší, jo, ale pak byly jako situace, kdy už šla sama relativně rychle, jako tak jsme v nějaký čtvrti, která je jako bezpečná, jo? Tam jako není ani doprava, ona tam má jeden přechod a pak už jako frčí. Já, no, tady v Praze, tyhle, přes celou, jako třeba představit si, že jako moje dítě třeba, nevím, v kolik se, 10 letech, méně, veď, 9, 8, že cestuje první přes... První třída, 6 let. Je. Ty vole. No. Ty vole. Jako nemůžu si představit, že svoje dítě pošlu s Černákou někam jako do Bubenče, jo? To ty vole. No to, ježiš, to ne. To je ale já znám fakt třeba rodiče, kdy jo, ta dcera normálně ve třetí třídě jela třeba, oni bydleli někde za Prahu, takový to na východ. Ne, to tak daleko ne, ale Újezd nad Lesy. Jo. Mm-hmm. A že jako prejede na kroužek někam do centra sama vlakem. Říká, ve třetí třídě jako jede vlakem tím metrem sama. A to jsem si třeba neuměl jako představit. Říká, v pohodě, ona to jednou dala a pak už, jo, a no. Dobrý, aspoň se ta holka pak jako nestratí, když přijede do zahraničí. Ne, ale fakt vidíš, jak... Opravdu to tak je, protože já když přijedu do zahraničí, tak mi nedělal nikdy ani v 18, 16 se někam dostat. A viděl jsem to u těch svých jako bývalých přítelkyň, že vůbec netušili, jako, co mají dělat, kam mají nasednout a jak se mají postarat. No, ale fakt, jako když pak oni fungují v té partii, že se třeba sjedete jako 5-6 rodin a vidíš, jak ty děti fungují, tak ona je z nich nejvíc taková otrkaná, jo? Protože vlastně a samozřejmě má i jiný status, protože ona řekla, já už jezdím sama metrem. Děti ostatní říkají, co je metro. Jako, no. Takže samozřejmě z tohohle hlediska, ale že jo, a to je přesně zvážit to riziko. Prostě, jo? A to je, hele, třeba ty situační faktory jsou, že jo, my jsme říkali, ale ty lidský, a to je třeba informace. Jestli to dítě vůbec má ty informace. Jo? Pokud to dítě ví, že se na led neleze, nebo že na přechodu se kouká, má se rozhlídnout, pokud má ty dovednosti, pokud má tu motivaci, že ty víš, že ono to udělá, pokud jako má nějakou zralost osobní, tak samozřejmě jako můžeš výrazně víc tu moc povolit. Pak jsou ale ještě ty situační faktory vložené z hlediska toho úkolu a to je, jestli jak moc to spěchá, nespěchá. Třeba jo, když se prostě ráno spěchá, se to prostě rozhodne. Není čas se o tom moc vybavovat. Pak samozřejmě další věc je důsledky, dopady. Jednorázovost, opakování. Pokud to dítě se ti každý den ráno bude oblíkat, tak asi jako dává smysl to postupně na něj prostě odelegovat. Jo. Třeba svačiny, jsme měli velký debaty, jestli ty svačiny mám těm dětem připravovat já, nebo žena říkala, jo, a to je ta třeba volná výchova, já jsem říkal, tak pojďme hlídat, jako, že nemají každý den tam jako nějakou sladkost, ale myslím si, že je fajn, když ty děti večer jako tu svačinu minimálně připravíme společně. Jo. Že jako když jim každý, nejhorší je, že ty jim to složitě půl hodiny připravuješ.
s nejlepším svědomím a kuchařským umem. A oni ti to druhý den přinesou zpátky, nebo to nejde za 3 dny plesní. Řekl si, proč jsem jako... Tak to jsme dělali každý. No, ale pak ty chytrý děti, ty aspoň pochopí, že aby tě nesklamali nebo nenasrali, tak to vyhodí ve škole. Jako. Ale že já říkám, tak proč mám dělat svačinu, kterou oni nejedí? Tak ať si ji teda udělají sami, protože pak si ji budou víc vážit a asi snědí něco, co si připraví sami než to. Jo. Ale musí zvážit, že jo, takže pak jednoducho složitost toho úkolu. Pokud je to fakt složitý úkol pro to dítě, tak asi není dobrý jako... nechat se trápit, mazat chleba, kdy ono je zoufalý, roztrhá chleba, máslo a má spíš zážitek, že se na to ten rodič jako vykašlal a vlastně ho to nezajímá, než to, že se má něco naučit. Takže samozřejmě je fajn to s ním poprvé namazat a když už vidím, to jak s tím autem, jo, že už je schopný si ho namazat a jenom je líný, jo, tak jo, ježiš, to já neumím, takže jestli to neumíš, tak se to pojď naučit. Já ti s tím rád pomůžu, ale v odpověď to já neumím a proto to nedělám, tak jako prostě musíš se to prostě naučit. No. A nebo jestli chcete, aby se otrkalo, tak prostě si v parku něco uloví. Ale musíš to dělat opatrně postupně. Že? Aby to nebylo jako v té manažerské praxi, že to deleguješ tak příliš, že to dítě má zážitek, že se v tom nechal. Hmm. Že se v tom vlastně trochu topí, je v tom zmatený a má spíš zážitek, že ty rodiče ho nepodporují, že se na něj vykašlali. Hmm. Když seš tam postupně, anebo případně, když vidíš, že to nefunguje, tak to ne, že si to hned převezmeš zpátky, ale sedneš si s tím dítem a řekneš, co se děje. Jako. Hele, já ti nechci do toho vstupovat, jo, ale ty jsi říkal, že máš být za 15 minut někde. Tak jenom poslední otázka. Máme poslední otázku a to je, nebo obvykle se ptáme jako třeba 5 lidí, se kterými by si rád jako zašel na večeři, živými nebo mrtví. Živý nebo mrtví. Radši s těma živejma. Můžu být vymyšlený. Ale spíš na tebe jsme si říkali, že by možná bylo zajímavější třeba 5 knih, které by se doporučil někomu si přečíst. Jasný. Téma vyjednávání, může to být ten situační leadership nebo situační rodičovství. A nebo něco, co tě hrozně zajímá. Hele, mě třeba teď oslovila právě za covidu hrozně jako drsná knížka v něčem, ale fakt dobrá Šikmý kostel. Mm-hmm. Je to vlastně taková jako historická kronika a je to takový jako 100 let zpátky lidi, kteří žijou na pohraničí. Já mám rád tady ty jako, i fakto jako romány, že jsou tam nějaký fakta, že si z toho můžeš něco odníst. A je to i psychologicky vlastně zajímavý, jak lidi fakt žili v drsných podmínkách, ale zvládali to. Jako, jo, prostě, hele, paní tam vypráví, jak chodili solnou pouť, že když jako chtěli mít sůl a nechtěli jít draze kupovat, tak chodili třeba 5 dnů a fakt jako ona nesla nůši, teď nesla ty malé děti a ona třeba říkala, hej, musíš dát bacha, abys nešláp do louže, protože když šlápneš do louže, udělá se ti puchejř a pak už to nedáš. A krvácí ti. No a to, my žijeme tak jako zíčkaný v tom, že jako když šlápneš do louže, jak si vezmeš jiný boty. No, když máš puchejř, vezmeš si taxika. Nebo jako jí, že, no, když jsi sůl, tak si dáváš rohlík. Jo. Jo, ale že bylo i hezký, jak ona popisuje, jak vlastně ty jiný ženský byly taky unavený a ta jedna jí přesto pomohla a tam vznikalo to jako opravdový přátelství, protože když seš jako ve sračkách a někdo fakt ti pomůže a stará se o tebe a obvazuje ti tu nohu a ona ještě navíc byla těhotná. Jako, už jenom ten úvod, nechci spoilovat, pak se tam stanou jako různé věci a opravdu a jde to skrz generaci. I druhý díl, ten jsem slyšel, že je ještě jako drsnější. Takže Šikmý kostel. Šikmý kostel, moc, jako mě se to moc líbilo. Jako musím říct, že tam spousta takových jako lidových moudrostí, které tu jsme opustili a jako znova se k ním jako vracet prostě a jak lidi opravdu uměli jít přes takové jako těžší věci, které dneska by, jo, člověk byl úzkostný z toho, že není něco, ty lidi denodenně přežívali z toho, že buď se jim urodilo, nebo posílali, když měli moc dětí, tak říkal jsem otroctví, a oni ty děti fakt posílali do služby, což znamenalo, že je vlastně poslali jako makat, že jo, v mladém věku. Dneska tyjo, dítě ve 12 ti řekne, já nebudu doma pomáhat. Tyjo, tam už v 6 letech ty děti... nebo ve 12 šel rubat prostě, jako, jo, že už byl fyzicky zdatný, aby mohl jako minimálně... Jo, takže... hrozně jako zajímavá knížka v něčem, takový jako ohlídnutí, kam jsme se to vlastně za těch 100 let jako posunuli, jak vlastně furt jsme přemýšlením jako vlastně stejný, ale jenom jako jinak, jsme trošku zíčkaný něčem a tak dál. Jako některý lidi říkali, že to nedočetli, že to bylo na ně moc drsný, nebo, ale takový jako pak dobrý. Máš dál? Co tam máš dál? Tohle byl dobrý tip. Hele, teď já se chystám na knížku, protože jsem na ní slyšel hrozně hezký jako recenze a je to, jak vést téměř nemožné, nebo jak vést
ne, v závorce ne, možné rozhovory. Mm-hmm. Jo? Tak na to se sám těším, kterou si chci jako přečíst, protože je to vlastně jiný pohled, není to o vyjednávání, ale je to znovu založený na takovém tom, že když chceš někoho přesvědčit, tak musíš nejdřív ho vlastně, ale i jako mindsetově, musíš být ochotnej mu naslouchat. Mm. A slyšet, co říká. Jo, ne, takový tohle, to je sice fajn, ale jo, já nevím, že když by si chtěl přesvědčit někoho, kdo volí Babiše, aby ho nevolil, tak když mu budeš vysvětlovat, co všechno dělá blbě, tak naopak ten člověk se jako vytvoří rezistenci a bude tě přesvědčovat, proč tvůj názor je blbej. A tak to se nikam nedostanete. Někdy je potřeba fakt se zajímat. Jo, ptát se těch lidí. Jo, znovu je to o těch otázkách, o tom vlastně, ale mít to opravdu mindsetově, že mě zajímá, co říkáš. Mě zajímá, proč volíš Babiše. Není to jako, že rovnou do toho jdu s tím, že jsi úplný blbec. Jo? Ale fakt mě zajímá, jako z jakého důvodu. A pak samozřejmě, když ty lidi zažijou, a to je takový ten jako psychologický klik, a to je i třeba s tím win-win. Jo? Jako, někdy to jako musí zažít, když to vyjednávání hezky běží. Tak zažiješ prostě, že je to win-win. Jo? A nejde to změřit, nejde to jako matematicky vyjádřit. Prostě máš pocit, že se to jako děje. Jo? Tak to se těším na tuhle knížku. Tyjo, za covidu, já jsem paradoxně víc čuměla seriály. Tyjo, to je zběsilý. Já jsem, že člověk potřebuje tři další životy, aby zkouknul všechno, co jako tam je. Ono je, všechno stojí za to. Ne, ale dobrý tipy, já bych to uzavřel ti. Máš dva. Tak ne, dva. Jako, dva dobrý, lepší můžu než pět tak poslat. Samozřejmě, hele, z hlediska vyjednávání strašně hezká knížka je Negotiation Genius. Genius, už minule jsem zmiňoval to Vliv od toho Caldiniho, to je strašně hezká knížka z hlediska praktická, z hlediska toho vyjednávání, nebo ovlivňování a manipulace. Už jsme je sdíleli jako minule. No. Hele, tři jsou lepší než pět, špatný. Já tak říkám. Jasně. Méně je více. Méně opět, více. Opět velmi výživná epizoda. No. Rád už tak doplním něco, no, pak zase dodatečně ještě. A nebo se nevidíme naposled hlavně. Zase za dva roky. Třeba. Kdy ti lidi najdou ještě? Jseš někde nějak, jako funguješ? Nebo... Hele, plánu Instagram, no, to je takový to. Já jsem ta jiná generace, prostě pro mě je to jako už jako něco navíc. No. A každopádně tohle je co? Ale moje stránky... Konečný, jak to máš? MK Consulting, no, jo, pomlčka, jo, to můžem pak dát. I. Samozřejmě ta stránka teď, ale možná až vy vydáte tu epizodu, jak už ta stránka bude, měla by, je to v plánu. Ale jak nejsme zemitý, tak časově flexibilní. Ale chystáme to, protože chceme oznámit i ten termín ty konference, ale, takže no, už tam. To nějak prozdílíme. Moc děkujeme. Hele, kluci, já moc krát děkuju vám. No, přeju jako díky. Šťastný rodičovství. Já spoustu typů ještě nevyužiju, ale časem. No, no. Tří týdenní dítě nemůžeš úplně jako asi ono to... dávat mu autonomii. Úplně. Ježiš, no, no právě. Tam, že do jistého věku seš direktivní rodič. Jasně. No. Proto dítě generál. Potřebuješ ochránit. A, ale no. Ještě jednou moc děkujeme. Ale já děkuju vám, kluci. Taky. Čau. Hezký večer, večer všem, nebo hezký rok všem. A nebo ráno. Nebo ráno, záleží, co zrovna a kdy posloucháte. Mějte se krásně. Čau. Lavi, teďka neberte mikrák, ani ty vitamíny, jenom prostě to na mě zaměř a uvidíme, jak to bude fungovat. Jasný, tak jo, ale akce. Lidi, já fakt nejsem žádný youtuber na to, abych vám tady říkal, že máte tohleto video lajkovat anebo odebírat náš kanál. Ale musím vám to říct jako dospělý člověk. Protože pokud na ty dvě tlačítka nekliknete, tak YouTube, Stream.cz, sociální sítě a veškerý podcastový platformy, Lavi, na mě. Veškerý podcastový platformy nebudou vědět, že se vám to video líbilo a že vám ho mají začít doporučovat. Jo a pokud se vám to nelíbilo, tak se aspoň podívejte na náš web aroha.cz, kde prodáváme ty nejlepší a nejkvalitnější vitamíny, které se u nás dají sehnat. Jo a pokud nechcete udělat ani nic pro vaše zdraví, tak nám napište aspoň nějaký vašklivý komentář nebo zprávu, protože takhle ten internet prostě funguje. Lavě, to bylo asi dobrý, ne? To už můžeme brát. Ale skvělý, dobrý. Jo, nebo ještě něco? Mrtí tam.